Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači, zdravím vás na svobodném vysílači, od mikrofonu vás vítá Vítek a my jsme rádi, že jste si nás opět naladili a doufáme, že se staneme vašimi příjemnými společníky v podobě dalších necelých dvou hodinách našeho programu, který bude následovat. Já tu přivítám už po třetí v rámci tohoto letního cyklu inženýra Radka Novotného, zakladatele nadačního fondu Pravda o vodě. Radku, vítejte u nás. Dobrý den. V předchozích dvou dílech cyklu Pravdy o vodě, který jsme vysílali toto léto, jsme si ujasnili, jaká část distribuce vody byla privatizovaná, že se nejednalo o samotnou vodu, ani se nejedná o vodní infrastrukturu, to znamená potrubí a čističky, ale jedná se o čisté zisky z vody, které čeští starostové, zastupitelé a radní prodali zahraničním koncernům a vyinkasovali zisky z naší české vody a zpět nám nevraceli do obnovy infrastrukturu, to znamená právě tohoto potrubí a oprav čističek, ani korunu. Ve druhém díle jsme si namapovali v rámci nedávné historie, jaké způsoby využívaly zahraniční koncerny k tomu, aby se k naší české vodě, respektive k jejím ziskům, dostali. Že slibovali hory doly černý les a z těch slibů nesplnili ani desetinu. V dnešním díle se zaměříme na situaci, jak to vypadá nebo jaký je rozdíl mezi stavem, kdy vodárnu vlastní stát, čili konkrétní město, a mezi stavem, kdy díky smlouvám ovládá onen zahraniční koncern. Jaký je rozdíl mezi opravou vodní infrastruktury, protože dochází k četným únikům vody, v některých oblastech to je až 20% ztrát vody díky děravému potrubí, na jehož opravy nejsou peníze a mnohdy město musí sanovat macešskost zahraničního koncernu našimi vlastními penězi na opravu potrubí, protože, jak opakujeme, ustavičně zahraniční koncern inkasuje pouze zisky z vody, ale peníze zpět nevrací, stahuje si je na své účty. A podíváme se také na rozdíly mezi vodním a stočním. Kolik reálně stojí voda, když se podařilo městskou vodárnu ubránit, zůstala v rukou města, a naopak, když se jí ubránit nepodařilo a ovládá jí zahraniční koncern, protože ten rozdíl tady je a velmi kontrastní a markantní. Takže zůstaňte s námi na svobodné vysílači, i dnešní díl vám přinese spoustu zajímavých informací a mnoho inspirativních námětů k přemýšlení nebo k aktivitě, že boj za vodu, za naší českou vodu, skutečně má smysl. Nicméně, ještě než se do toho pustíme, chci se vás, pane Novotný, zeptat, zaznamenal jsem totiž před několika dny v rádiu zprávu, že podle Českého hydrometeorologického ústavu se z vodních hladin vypařuje o pětinu víc vody než v roce 2000. A právě v tomto boji s vysokým vypařováním vody by mohla začít pomáhat takzvaná umělá infiltrace vody, protože důležité je, aby se co nejvíce vody vsáklo do vod podzemních. Oni totiž v tom rádiu řešili, že zpomalení odtoku vody z krajiny není možné řešit tak rychle a tak efektivně. Proto tím druhým způsobem je řízená umělá infiltrace vody. Třeba vodárna v Kárném u Prahy funguje na tomto principu. Ta voda se z jezera odebírá, přečerpává se do zasakovacích pruhů, kde ta voda zasakuje do podzemí a o kus dál jsou potom jakési jímací objekty, kde se ta voda čerpá. Myslíte, že by to mohlo pomoci v nějakém plošnějším měřítku, protože k tomu musí být také vytvořené vhodné hydrogeologické podmínky přece jenom? Dívejte, určitá míra pomoci to samozřejmě je, ale pokud se nad tím zamyslíte, tak jestli je problém neřešitelný nebo rychle neřešitelný, nějaká sanace krajiny, která by měla řešit mokřady a uzadržení vody, tak samozřejmě tato problematika je neméně stejně složitá z hlediska rychlosti, tak neméně stejně nevýhodná z hlediska rychlosti. Tam, kde není něco vybudováno, tak se to teprve musí budovat, vzhledem k tomu, že jsou to stavby pevně spojené se zemí, tak normálně jdeme do legislativního procesu, který souvisí s nějakou stavbou, schvalování i jejím stáhlováním, v případě někdy dokonce v případě přírody i nějaká EIA a podobně. Takže ano, myšlenka a proces použitelný a užitečný, ale nenahrazuje nebo neřeší to ten problém, že na toto jsme měli být připraveni nebo na toto měli být prostě ten systém už dávno nějakou formou nastaven, aby toto už bylo budováno nebo schvalováno, aby se dneska v tuto chvíli tohle dalo využít. Takže prostě s tím začínat honíme v podstatě něco, co nejde prostě dohonit. Je to postaveno, já mám furt pocit, že jak kdyby chytáme tygra za ocas a furt se divíme, že ten tygr je někde jinde, než se snažíme ho chytnout. Jo? To, trošku mi to připadá, že to je nekoncepční.
že ten systém, který spravujeme, a je prostě řízen lidmi, kteří reagují teď na tento vývoj, ale vlastně, a přitom pozor, přitom dostávají informace o tom, jaký vývoj bude v budoucnosti. A jestliže někdo říkal, že přichází globální oteplování, přichází problém s vodou, že tady bude středomořské počasí, já nevím, v roce 2010 a v roce 2019 řešíme to, že prostě nemáme legislativně vyřešeno a ty kroky, které bychom chtěli možná dělat, možná, zdůrazňuji, budou nákladné a prostě časově dlouhé, tak mi tady prostě těch 10 roků nějak nesedí. Jak je možné, že když někdo dostal na stůl z ministerstva životního prostředí, z ministerstva zemědělství a vůbec prostě ta vláda problém, protože si myslím, že na toto upozorňovaly podle mě i bezpečnostní složky vládu, že prostě to riziko tady přichází a to, že někdo popíral tady, že je nějaké globální oteplování, tak když to jeden člověk popírá, tak to přece evidentně lidi vidí, jo? Takže to vidí i ti lidi, kteří o tom rozhodují, tak na toto už měla být koncepce a to je třeba jeden z bodů, já to teď trošku obrátím k tomu, co říkám, že to nekoncepční řízení, pokud je roztříštěno mezi prostě, že odvětví, tak strategické odvětví, jako je vodárenství a s tím souvisí zemědělství, průmysl, teda zemědělství a lesnictví, ochrana půdy, je prostě nějak, jako ono to nějak běží, ono, ale reagujeme vždycky pozdě a pak říkáme, no musíme počkat, tak najdeme nějaké jiné řešení a to řešení, které najdeme, je opět stejně složité jako to předtím, takže zase budeme za půl roku říkat, no ale ono to teďka legislativně nejde, tak se prostě zvolíme dešťovku. Jo? Ano. A prostě, to je jako ze všem, v podstatě stát vždycky je o krok pozadu nebo o několik. No ale ne, prosím vás, ano, u nás ano, ale ne všude. To je to, co mi na tom jako nějakou formou nesí. Protože v okamžiku, kdy od 50. let se v Izraeli měří prostě jakákoliv spotřeba vody, aby bylo jasno, kolik té vody lidi odeberou, kolik, když se tam přistěhuje tolik a tolik lidí, kolik ještě vody budou potřebovat, kde tu vodu zajistí, kolik vody kde proteče, tak jak je možné, že u nás tenhle systém prostě už není zaveden taktéž. To je, bacha, to je 50. a 60. leta minulého století. A my máme 20. leta tohoto století. Jo? A teď v tuto chvíli říkáme, postavme retenční nádrže. A jo, jasně, dobrá myšlenka, ale proč už neexistují projekty a u těch velkých měst nebo u těch velkých zásobních nádrží, které tady fungují a 90% z toho postavili komunisté, tak už nestojí. To, asi tuto odpověď by měl být schopen každý, řeknu ministr, který má na starosti životní prostředí a zemědělství, vysypat z rukávu a říct, chyba byla tady a už děláme toto. A ne, že my řekneme, prosím vás, je to legislativně složité, bude to nějakou dobu trvat, tak jsme navrhli jiné řešení, které bude legislativně složité a bude nějakou dobu trvat. Jo, je to opravdu už jako podle mě problematické v tom, že stát prioritu vody nechápe jako zásadní pro své fungování a nedává dostatek důrazu na to, aby tady prostě všechny takové ty byrokratické a politické zájmy a zájmy různých lobbystických skupin a v podstatě někdy neochota ministerstva nebo neochota úředníků pracovat, protože prostě v dané chvíli je otázka, jak dobře jsou zaplaceni a motivováni, aby něco vymýšleli, tak to je ten problém, protože jak kdyby se mi zdá, že stát, vlastně ne, nebo tak ti, co vedou tento stát, protože stát jsme my, tak ti jako kdyby nechápali, že ta voda je fakt úplně základ pro celou tu naši existenci. A pojďme si právě ten základ, ten způsob vůbec vyvádění vody, vyvádění zisku z vody a vlastně to určuje i do jaké míry je ta voda opravdu zásadní pro nás všechny. Pojďme si to vykreslit na konkrétních případech. Pojďme se podívat na ty rozdíly, o kterých jsme se bavili, jak to vypadá, když vodárnu vlastní město, tedy stát, tedy my. A když městskou vodárnu ovládá zahraniční koncern a vytahuje z ní zisky z vody na své zahraniční účty, srovnáme velikost základního kapitálu, srovnáme postavení oprávněného žadatele o dotace a srovnáme také množství inkasovaných zisků a cen vody. My jsme tak trochu uvažovali, kde začít a celkem hezky nám v tomto ohledu spadla do klína dvě města, která jsou pěkně vedle sebe a v jednom se městskou vodárnu ubránit podařilo, ve druhém nepodařilo. Ta města jsou Pardubice a Hradec Králové.
porovnáme ztrátu dotací, získání dotací, objem a ceny vody, to znamená nárůst, v jakém případě, v jednom případě v Hradci Králové, v druhém případě v Pardubicích. Takže, abychom si porovnali tento rozdíl mezi Pardubicemi a Hradcem Králové, jak se tato dvě města liší, když se vrátíme k té stejné startovací pozici obou měst? Podívejte, tohle je vlastně úplně asi nejlépe zvolená varianta pro Čechy, pro porovnání dvou měst, které měly úplně stejnou startovací pozici v době, kdy vznikly ty vodárny, tak byly v rukou kompletně z 90% nebo více než z 90% v rukou měst a obcí. Vznikly tak, že stát převedl majetek státních podniků na města a obce a ty města a obce si založily tyto akciové společnosti, konkrétně městské vodárny, vodovody kanalizace Pardubice a vodovody kanalizace Hradec Králové. Řízeny nebyly politiky, řízeny byly vodaři, kteří jsou v oboru vzdělání, kteří mají zkušenost, jsou to lidi, kteří jsou schopni manažovat celý ten proces zprávy, dodávky vody, čištění vody, odvodu vody a samozřejmě se učí procesy, které vznikly tím, že jsme vstoupili do Evropské unie, například žádat o dotace a reagovat na to, co Ministerstvo životního prostředí a Státní fond životního prostředí připravil pro to, aby jsme některé věci mohli financovat nejenom z vodného a stočného, ale například z dotačních zdrojů Evropské unie. A tenhle ten proces, kdy ty vodárny byly stejné a stály vedle sebe a jeli a v podstatě si i pomáhali, protože to jsou dvě vodárny, které jsou součástí východu české vodárenské soustavy, která je propojená, což jako zase všichni budou říkat, komunisti všichni špatně. Ne, tento vodohospodářský systém, který se vzájemně doplňuje, vytvořili vodaři za komunistů a myslím si, že kdyby tady byl někdo další jako vodař, tak řekne, že to bylo vymyšleno na tu dobu velmi dobře. A až do roku 2004 v podstatě to bylo tak, že ty vodovody a kanalizace byly plně v rukou měst a obcí a jediný rozdíl, který tam byl zásadní, byl v tom, že až do roku 2004 Pardubice vždycky měly o něco dražší cenu vody. Konkrétně v tomto případě to bylo 47 korun 50 haléřů v Pardubicích a 45 korun za kubík metru, za metr krychlový, to znamená za 1000 litrů vody. V Hradci Králové to bylo 45 korun, to znamená rozdíl nějakých 2,50. Když to vezmeme, kolik to bylo v roce 2003, tak ten rozdíl tam byl 4 koruny necelé. Jo. To znamená, Pardubice měly dražší vodu než Hradci Králové, ale ten rozdíl nebyl nijak markantní. Obě ty vodárny, díky tomu, že je vlastnili města a obce a provozovali ten svůj majetek, to znamená inkasovali vodné, stočné a zisky z vody, tak byly v postavení oprávněných žadatelů o dotace z Evropské unie. Tím pádem si mohli říct, když připravili projekt o 100 miliony, které nemuseli platit lidé v ceně vody, které by byly použity na obnovu a rozvoj infrastruktury tak, aby lidem i přírodě tekla čistá voda. Ano. A to je startovací pozice, kdy vlastně ten Hradec Králové z hlediska dotací na tom byl stejně jako Pardubice, z hlediska ceny vody na tom byl o něco líp, protože lidé měli v Hradci Králové tu cenu vody o něco nižší. A co se týká nějakých ekonomických údajů, tak Hradec Králové byl z hlediska nějakého základního kapitálu o něco větší, z hlediska výkonu na tom byly podobně ty vodárny, i z pohledu mzdových nákladů a počtu orgánů, členů orgánů, kteří to spravovali, to znamená zástupců měst a obcí, tak v Pardubicích bylo 16, v Hradci Králové 15, s tím, že rozdíl tady byl v podstatě v tom, že v Hradci Králové ty odměny, ti lidé, kteří tam seděli v tom vedení, měli tak jednou větší než v Pardubicích, ale nebylo to nic zásadního, bylo to podle mě v obou dvou případech, řekl bych, na férové rovině. A velmi zajímavé taky je to, že ve vedení těch vodáren v tom představenstvu seděli v podstatě vždy lidé z ČSSD, z ODS, plus nějací
nějaké místní, zástupci nějakého místního sdružení a nějaké místního sdružení politického, myslím teďka, a pak jsem tam nějaký vodař. To znamená, aby ti lidé, když sedí a diskutovali o tom, jak prosadí nějaké zájmy měst a obcí, tam měli oponenturu konkrétních vodárenských odborníků, tak třeba ředitel, generální ředitel VAKu Hradec Králové byl Zdeněk Kouba, ten byl současně předseda představenstva toho VAKu a místopředseda byl technický ředitel toho VAKu Stanislav Máslo, taky vodař. Jo? A touhletou formou vlastně měli, pan Fedák byl technický náměstek VAKu Pardubice a to byl místopředseda VAKu Pardubice. To znamená, vždycky tam ti politici měli, neříkám jenom nejenom jako radu, ale i oponenturu k těm svým názorům. To znamená, i z pohledu tohoto ty vodárny byly v dobrém postavení, protože měly kombinaci požadavků měst a obcí, ale ta byla konfrontována s reálnými technickými s vodařemi. To znamená, nebylo to politické know-how, bylo to naopak politický a vodárenský konsenzus. Jo. Takže toto je personální záležitosti, to znamená kapitál, objem, cena vody, to znamená cenu vody v Hradci Králové, v Pardubicích, objem té vodárny, organizační strukturu a i možnost potenciální získání dotací v podstatě. A to máme ještě, tu startovní pozici. Ještě bych k tomu dodal jednu drobnost, no. A to je zisk, protože to k tomu se potom dostaneme. Zisk těch dvou vodáren se pohyboval většinou na úrovni tak kolem 5 až 10 milionů korun. Jo? Každý rok. Oni záměrně, což najdete ve výročních zprávách, ty vodárny řekli, prioritou je obnova infrastruktury, rozvoj infrastruktury, ne zisky, které bychom vypláceli městům a obcím, místo toho, aby jsme jim je vypláceli, tak je investujeme do té infrastruktury. Ano, to znamená, právě proto ty vodárny, že takhle rozhodlo to politicko-vodárenské vedení, že nebudou prostě dolovat zisky, tak proto byly nízké zisky a vlastně to ovlivňovalo i nízkou cenu vody, relativně nízkou cenu vody, ale hlavně pořád tam zůstával prostor, že v případě, kdyby ty vodárny potřebovaly zajistit větší zdroje peněz, tak prostě mohli těm lidem přímo sami zdražit tu vodu od lidí, kterým by logicky vysvětlili, chceme to na investice, chceme to na opravu tohohle toho, chceme to vyřešení sucha v dnešní době třeba, nebo řešení sucha, retenčních nádrží, o kterých jsme se teďka tady bavili, tak prostě mohli těm lidem tu vodu sami zdražit, kdy ti lidé by věděli, že ty peníze teda se od nich sice vyberou, ale půjdou na to, aby ta voda jim tekla, takže si myslím, že by rádi ty peníze dali. A rozhodně nekončili žádné peníze v zahraničí. Jo. To znamená, startovací pozice srovnána velmi, velmi podobná s tím, že o něco hůř na tom z hlediska ceny vody byli lidé v Pardubicích, z hlediska jiných ukazatelů srovnatelné. Tak a teď co se stalo dále od roku 2004? No, od roku 2004 přišlo něco, co v podstatě selský rozum nebere. Protože vedení těch vodáren na základě podnětu těch největších akcionářů, to znamená největší akcionáři byly ty největší města, já tady přesně nevím, jak to je z hlavy, ale myslím si, že v Hradci Králové tam majoritní podíl měl přímo město Hradec Králové někde kolem 50%, který měl částečně nějak omezen hlasovacími právy, ale hlavní podíl prostě respektoval, nebo 58% už to jsem tady našel, jo, 58% mělo jako hlavní město Hradec Králové, v Pardubicích 47% město Pardubice a tito největší, ti, kteří měli být nejvíc zainteresováni, aby to zůstalo v jejich rukou, iniciovali to, že řekli tomu vedení té vodárny, ve kterém současně seděli i ti politici, že by měli vyhlásit poptávkové řízení na strategického investora pomlčka partnera. Když se na tím zamyslíte, poptávkové řízení, jak jsme brali v druhém díle. Já jsem to, no ano, tomu dojdem. Já v okamžiku, kdy oni to i hezky zdůvodnili těm zastupitelům, po České republice probíhá vstup strategických investorů, my tady máme nějaké požadavky na úpravu ekologie, jo, výstavbu čističek, budeme potřebovat peníze, bylo by dobré zjistit,
Jaké nabídky by nám dali? Není to nic závažného, je to prostě jenom zjišťování stavu. Uděláme poptávkové řízení na vstup strategického investora do městských vodovodů a kanalizací. Prosím vás, proti tomu žádný zastupitel nemá logickou obranu. Ano. Teprve zjišťujeme vstup do VAKu, on bude něco financovat, zjistíme stav a budeme rozhodovat dál. Až doteď nemám námitek. V okamžiku, kdy zjistím, že poptávkové řízení se nedělá na vstup strategického investora do vodárny, i když se to hlásá, a zjistím, že se dělá poptávkové řízení, které říká, vše, co vydělává, předáme nějakou formou soukromému subjektu a soukromý subjekt nám dá nabídku a z těch nabídek, které nám dají, vybereme tu nejlepší, tak v tu chvíli už vím, že se tady něco kuje a že to nemá nic společného s nějakým hájením zájmu lidí, hájením měst, ale že si tady někdo hraje vlastní prostě na vlastní písečku. Samozřejmě pro vlastní prospěch. A v okamžiku, kdy chápu, že ty hlavní města, v podstatě, když přijdou na valné hromadě, tak rozhodnou o všem, protože ne vždycky přijde 100% akcionářů, to ani nejde. A v okamžiku, kdy Pardubice mají 47% a Hradec Králové 58%, tak je jasné, že na té valné hromadě odhlasují všechno. Tak plus si samozřejmě v rámci nějaké té politické stárnosti k sobě seženou 2-3 města, kde sedí podobní politici, tak v tu chvíli je mi jasné, že v podstatě karavana se rozjela směrem, kdy dříve nebo později to skončí v soukromých rukou. A v okamžiku, kdy toto nastalo, tak my jsme na to, nebo já jsem tehdy na to reagoval tak, že jsem v podstatě to, co teď tady říkám, napsal těm starostům po celém, v tom regionu Pardubicka i Hradecka a upozornil jsem je, že ten proces, který probíhá, není proces na vstup strategického investora do okresní vodárny, ale je to proces na to, jak vyvést z toho zisková aktiva na soukromé subjekty. A že to skončí tak, že ty peníze budou prostě končit v soukromých rukou a ty vodárny přijdou o dotace z Evropské unie, protože Evropská unie řekne, my nebudeme dotovat zisky soukromých firem. To je logické. A já jsem řekl ještě i to B, já jsem jim řekl, budou vám slibovat vodné stočné o inflaci. Toto slibovali v Olomouci, tady máte důkaz, že to nikdy nebylo dodrženo. A tady máte, že toto slibovali ve Zlíně, dotace, a tady máte rovnou důkaz, že to nebylo dodrženo. A tady máte dokonce směrnici Evropské unie, která z roku 2003 rovnou řekla, že pokud obchodování s vodou bude předmětem podnikání soukromých subjektů, tak se bude zkoumat, jestli jim z toho neplynou zisky, a pokud jim plynou zisky, tak ta vodárna ztrácí postavení oprávněného žadatele o dotace. A teď si představte, že vlastně to vedení té vodárny, které existovalo a bylo placené tou vodárnou, na základě tlaku těch politiků z těch velkých měst, bacha, někteří seděli na velkém městě i v té vodárně, tak rozjelo poptávková řízení. Já si myslím, můj soukromý názor je, že už v tu dobu, kdy je to rozjelo, tak se jenom jako ladili noty, aby to dojelo do cíle, kdy soukromý subjekt to prostě ovládne. A spustilo proces, kdy samo sebe zbaví předmětu podnikání. To prostě, to nemá logiku, to nemá racionální podstatu. Udělali výběrové řízení a řekli, z těchto nabídek je nejlepší tadle a z těchto nabídek je nejlepší tadle. Fajn. Ale jedna věc mi tam chybí. A to je řečeno, VAK funguje tak a tak a bude se cena vody vyvíjet takhle, zisky takhle. Můžeme si půjčit od bank za těchto podmínek a budeme fungovat takhle a srovnáme to s nabídkou toho soukromého subjektu a soukromý subjekt bude chtít zisky takové, bude chtít takové dotace, přijdeme o dotace a podobně, tak v tu chvíli, i když je to nejlepší nabídka z těch, které byly, tak pořád se nám vyplatí si tu vodu nechat ve vlastní správě. A to samozřejmě nebylo, v okamžiku, kdyby bylo cílem vybrat, posoudit nabídku a posoudit i s tím fungováním toho VAKu, tak tohle by muselo nastat. Já po zkušenosti ze Zlína a Skladna, z roku 2002, 2003, 2004, jsem věděl, že oni se tomu budou bránit jako čert křiži, protože bylo jasné, že v tu chvíli, kdyby tyhle čísla byly vedle sebe, tak ty lidé proto tu ruku nezvednou. No a proběhlo opravdu to, že bylo odsouhlašeno v podstatě
oběma válnýma hromadama, jak v roce 2005 v Hradci Králové, tak v roce 2006, tam se k tomu dostaneme, v Pardubicích, že prostě akcionáři souhlasí s tím, že se smlouvy uzavřou a vlastně všichni ti akcionáři, kteří hlasovali pro, neříkám, že všichni nevědomky, nebo takže všichni vědomky, prostě žili v domnění, že prostě budou tady krásné zisky, kdy cena vody poroste o inflaci, kdy nám zajistí dotace, oni se všechno budou starat a my budeme v podstatě sedět a jenom dohlížet, jak to krásně funguje. Tečka. Jo, to znamená, tohle, prosím vás, soukromý subjekt přišel vydělat. A už jsme to probírali v prvním díle i v druhém díle, tomuhle tomu může věřit opravdu jenom někdo, kdo je absolutně neznalý té problematice, nebo naivní, nebo zmanipulovaný. Jo? Protože samozřejmě není možné počítat s tím, že když vám někdo něco nabízí, takže tam nepřichází na tom dělat svůj profit. A ten profit tady je celkem logický. Není možné říct, že to bylo děláno jenom v dobré víře. Já tomu nevěřím, že to bylo děláno v dobré víře. A na rovinu, protože jsem tomu nevěřil, tak jsem na oba dva ty procesy prostě jsem začal ty městské vodárny bránit. Bránil jsem je tím, že jsem komunikoval s rozumnými politiky v daných regionech a poskytoval jsem jim informace, ale na to jsem nespoléhal, protože na rovinu spoléhat na někoho prostě ve státní správě asi není cesta k nápravě, prostě pomoci musíme vždycky nejdřív sami a potom možná dotlačíme státní správu k nápravě. Takže jsem podal i podněty na komisi pro cenné papíry, že něco jiného říkají v dokumentech, které předkládají akcionářům, že dokonce neposkytují informace akcionářům pravdivé, že dokonce zatajují, nebo jim to spoplatňují, že chtěli, já nevím, teď tipnu, jo, nějakých 50 tisíc za to, že vám dají informace, které zastupitele dostali zdarma, tak prostě co to je za nesmysl. A skončilo to tak, že v případě toho Hradce Králové, ta komise cenných papírů mi dala zcela za pravdu v tom, že dochází k manipulaci s informacemi poskytované zastupitelům, akcionářům, dokonce i státním institucím a udělila tomu vedení toho VAKu pokutu, myslím teďka nevím, 700 tisíc nebo 900 tisíc, ale na rovinu to nic neměnilo na tom protiprávním stavu, který probíhal a aby to teď je podstatné si říct, proč někdo manipuloval s informacemi, protože potřeboval, aby ti lidé neměli ty informace, aby se schválili na zastupitelstvech ty souhlasy s tím převodem a aby ti lidi nevěděli, že tam je nějaké riziko nebo že něco není pravda, tak oni jim ty informace nemohli dát a věděli, že když je dají my, tak my jako, ať už jako nadační fond nebo jako Pravda o vodě, je prostě k těm lidem dostaneme. A proto je bránili dát i nám, to je logické. A tím vlastně proběhl celý ten proces. V roce 2005 v tom Hradci, tam to nakonec valná hromada, protože tam ten podíl toho Hradce byl velký, pak ještě Chlumec nad Cidlinou se tam k tomu přidal, myslím ještě jedna věc. A tím pádem se to přelomilo, přepadlo to do soukromých rukou a prostě proces běží. V okamžiku, kdy to udělali, tak za 3 měsíce už bylo jasné, že dotace nebudou. Já jsem věděl, že nebudou v době, kdy to schvalovali, ale my ještě jednáme, no bylo jasné, že dotace nebudou. Nikdo za to nenese odpovědnost, to je zajímavé. A ještě, co je zásadní, tam hodně fungovalo argument cena vody poroste pouze o inflaci. V Hradci ještě víc než v ostatních lidech. A dokonce jsem viděl prezentaci předloženou radě na radě Hradce Králové, v klasickém tom systému PowerPointu, kde to je několikrát zdůrazněno, cena vody pouze o inflaci, jak bude ta cena, jak by se vyvíjela negativně, kdyby to zůstalo v rukou města a obcí a podobně. A jak to všechno poroste prostě bez toho. Ti lidé vlastně v tu chvíli, když jim toto dávali jejich vlastní lidé, tak oni vlastně ani netušili, že jsou podvedení vlastníma lidma. Jo? To nebylo o tom, že by to řešil nějaký právník. To jim tam prostě někdo připravil, nakreslil a strčil pod nos. Jo? Takže tohle je proces, který proběhl v Hradci a v Pardubicích to je ještě o to smutnější, kdy už jako věděli a museli vědět, že ti vodaři, tak museli vědět, že v tom Hradci vlastně není dodržován ten inflační růst ceny vody, že už vlastně o tu dotaci přišli a oni za rok na to zkusili to zrealizovat. Oni ty soutěže rozjeli ve stejnou dobu, ale za rok na to zkusili zrealizovat taky.
Opět je tam to obsazení, tak jenom pro představu, v městu Hradec Králové v té době bylo 13 lidí z ODS, z ČSSD 6, z Volva pro město 6. V městu Hradec, Pardubice, pardon, ODS 16, ČSSD 7, Sdružení pro Pardubice 7. Takže v podstatě přesně to, co jsem říkal na začátku, ODS, ČSSD a nějaké sdružení pro město, jo, tak nějak nazvané. A vlastně vždycky, když se podíváte na složení těch lidí, tak jsou to lidé, kteří vykrystalizovali z těchto tří skupin, kteří seděli i v těch urárnách. A v těch Pardubicích to mělo ještě... v Hradci Králové, přestože jsem dosáhl rozhodnutí Komise pro cenné papíry a odhalil jsem, že tam probíhá prostě systém manipulace s akcionáři a rozhodovalo se na základě nepravdivých údajů nebo informací poskytnutých záměrně později, to znamená v tu chvíli, kdy už něco bylo odhlasováno, už to nikdo nerušil a podobně, a taky se to ne ke všem dostalo, tak tam to odhlasovali a ten provozní model se tam rozjel. V Pardubicích tam byla jednak trošku slabší pozice toho hlavního akcionáře, a ti rozumní politici na těch menších měst měli vážné pochybnosti o tom, co se tam děje a co se tam říká, protože jedním z hlavním argumentem tam bylo, že to, co potřebujeme zainvestovat, už nemáme jak zainvestovat. Realita po tom, co jsme tu vodárnu ubránili, jasně ukazuje, že informace o tom, že to nejsme schopni zafinancovat a ustát, prostě jasně dokazuje, že nejenom, že jsme schopni to sami ufinancovat, řídit a spravovat, ale a ještě k tomu na tom jsme schopni ušetřit lidem dost peněz na vodném a stočném. Takže v Pardubicích to zkusili protlačit silou a na Valné hromadě, kde to předložili k schválení, což jako na rovinu už jsem byl hodně překvapený, že to tam fakt dávají, protože ta jako nesmyslnost té myšlenky už fakt jako šuměla i v médiích. Už byly první rozsudky, už si myslím, že ti zastupitelé nežili v době 2002, kdy si všichni mysleli, že koncerny přijíždí na zachrání. Ale oni to přesto zkusili. A průběh té valné hromady byl neskutečný, protože oni jako dali hlasovat a zjistili, že to prostě nemají dostatečný počet hlasů. A tak prohlásili, že to nebylo přijato, že valná hromada končí a že akcionáři můžou jít s tím, že to zůstává tak, jak to je, prostě v rukou měst a obcí. Řada akcionářů se na té valné hromadě oddechla, ti starostové prostě se tam začali trošku i plácat po hřbetě, že odvedli dobrou práci, ti, co to bránili, sebrali se a šli zpátky a šli pryč. A v tu chvíli předsedající té valné hromady říkal, valná hromada pokračuje, my jsme to tady vyhodnotili, ono to vlastně přijato bylo, protože to je nadpoloviční většina, tady nepotřebujeme víc prostě a my to bereme, že to je přijaté. Já jsem tam seděl na té valné hromadě, opravdu jsem koukal, samozřejmě jsem se koukal, já jsem tam seděl hlavně proto, že jsem si všiml, že kolem vedení té valné hromady, nebo těch, co provázeli tou valnou hromadou, tak se začali prostě hned po tom hlasování hýbat různí právníci a prostě to bylo nelogické, aby tam jak včelky běhali různí jak kdyby špioni, kteří furt něco našeptávali. No a prostě najednou ten předsedající absolutně otočil, valnou hromadu znovu začal a prohlásil, že usnesení bylo přijato. Já jsem na to okamžitě podal žalobu, vyzval jsem města a obce, aby podali žalobu taky, protože to je samozřejmě, jako, podle mě toto hraničí s podvodným jednáním, ale v každém případě to vede k neplatnosti hlasování a přijetí toho usnesení. Ale velmi dobře jsem chápal, že kdybychom to nezažalovali, tak v tu chvíli oni by pořád měli v ruce argument, musíme jednat dál, protože valná hromada to schválila a my jsme povinni s řádnou péčí prostě dělat to, co valná hromada schválila a výhledově by to skončilo podobně jako ve Zlíně, oni by to nějakou formou zlomili 2-3 města a pak by šli hlasovat znovu, protože by byli k tomu přece pověření. No, takhle to neskončilo, já jsem podal žalobu, žaloba soudkyně tehdy konstatovala, že je to samozřejmě protiprávní, že to není možné, aby to bylo akceptováno. A na rovinu v tu dobu i lidé z vedení té vodárny
Někteří, kteří i takhle se mnou nějakou formou udržovali nějaký kontakt nebo komunikovali aspoň částečně, že jsem věděl, že sledujou ty informace, které jim píšou, tak ti už nechtěli něco podobného realizovat, protože věděli, že by to byl pohřeb vaku a že tohle vlastně intuitivně cítili, že je špatně, ať už si ti politici kolem hrajou, co chcou. Naše povídání přerušíme písničkou. Naším hostem je makroekonom inženýr Radek Novotný, zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě. My jsme si tady představili, jaké bylo personální rozložení vodáren VAK Pardubice a Hradec Králové, z nich jednu se podařilo ubránit v rámci privatizace a řekněme ovládání zahraničním koncernem, druhou se ubránit nepodařilo. My jsme si také porovnali oprávnění postavení žadatele o dotaci, což samozřejmě ztrácí tím, pokud se jedná o soukromý subjekt, který začíná podnikat s cílem generování zisku a pokud generuje zisky, pokud má zisky z prodeje vody anebo s kšeftováním s vodou, tak samozřejmě ztrácí možnost žádosti o dotace. A my jsme si také představili objem i základní kapitál. No a po písničce si povíme, jaký byl tedy stav potom. My jsme si totiž řekli, jaké byly startovací pozice, no a my si potom po písničce uvedeme skutečnosti, jak to vypadá teď. Jak to vypadá, když jednu vodárnu vlastní stát, čili město, a jak to vypadá s druhou vodárnou, kterou vlastní onen zahraniční koncern. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, hezký večer. Makroekonom inženýr Radek Novotný je hostem u nás na Svobodném vysílači, zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě. My si povídáme o Pardubicích a o Hradci Králové a rozebírali jsme stavy, kdy jednu vodárnu vlastní stát, čili město, jaké podmínky jsou u ní a jednu vodárnu se ubránit nepodařilo, přešla pod kontrolu zahraničního koncernu, v tomto případě Veolie. A my jsme si tedy narýsovali startovací pozice, že byly tak plus minus podobné, ty startovací pozice 45 korun, 47 korun za kubík vody. Teď si povíme, jak to vypadá teď, pane Novotný, kdy se tedy ty nůžky jaksi rozevírají, jednu vodárnu vlastní stát, druhou vodárnu vlastní Veolie, jak to vypadá teď, jaká je ta situace? No tak pro občany situace je samozřejmě nevýhodnější v Hradci Králové, protože tam do toho vstoupil subjekt, který prostě přišel vydělat a on nemůže vydělat na ničem jiném, než na vodném a stočném. A v okamžiku, kdy je tam režim nastaven tak, že v podstatě 66% té provozní společnosti vlastní soukromý subjekt, tak prosadí téměř všechno, kromě některých věcí, které souvisí s nějakou blokační minoritou. Jo. Takže a z druhé strany, my jsme na začátku toho našeho povídání si vysvětlovali, že v tom vedení té vodárny seděli vodaři a politici a byla tam nějaká oponentura, byla to taková ta konstruktivní záležitost, kdy ti politici něco mohli chtít, ale v tu chvíli, kdy ti vodaři věděli, že to je nesmysl, tak to zastavili nebo zdůvodnili, vysvětlili, proč něco nejde nebo ne, tak nebo jde. Je jasné, že v okamžiku, kdy ta vodárenská inteligence, včetně těch lidí, kteří předtím seděli v té městské vodárně, přešli do té soukromé firmy a tu soukromou firmu ovládají koncerny nebo ovládá koncern, tak už jsou prostě povinováni plnit příkazy toho, kdo je platí, a to je soukromý subjekt. A tím pádem i ty informace, které dostávají ti starostové, už nejsou prostě z první ruky, vždycky to je nějak zprostředkované a samozřejmě filtrované. To je logické, prosím vás, takhle by se choval každý v okamžiku, kdy je někde nějaký ABCD, tak prostě řeknu ABC, protože on se na D neptal, jeho zjednodušeně řečeno. A co se týká ceny vody, tak jsme si řekli, že na začátku toho stavu v roce 2004, kdy se spouštěla nějaká výběrová řízení, tak Pardubice měly cenu vody o 2,50 dražší než v Hradci Králové. V roce 2018 cena vody v Pardubicích byla oproti Hradci Králové levnější o 14 korun, 14,30 na metr krychlový. Když my máme zpracovaný přehled vodného stočného, nadační fond tohleto lidem poskytuje, vždycky u těch jednotlivých okresních vodáren, prostě pod pravdaovodě.cz/vodárny najdete přehled největších vodáren České republiky a tam je mimo jiné cena vody, vývoj ceny vody. A můžete si tam podívat na srovnání Pardubic, Hradec, Náchod, Mladá Boleslav a podobně. No a zjistíte, že v roce 2005, kdy se ještě schvalovaly ceny vody v minulém roce, tak v roce 2005 ještě pořád ten Hradec byl levnější, ale od roku 2008
už poprvé byl dražší a už od té doby nikdy levnější nebyl. A ty nůžky se postupně stále více rozevíraly. Nejdřív to byly 4 koruny, pak 5 korun, pak 6 korun, pak 8 korun, 11, 13, 14 a podobně. Ono to se samozřejmě nezdá. V tu chvíli si řeknete 4 koruny, to se nic neděje, ale když si spočítáte 150 tisíc lidí, průměrnou spotřebu vody a tak dále, tak se dostanete na čísla, které se pohybují v řádech stovek milionů. A to už je potom zásadní, protože ty stovky milionů, když už teda se od lidí vyberou, tak pokud by skončili v infrastruktuře, tak to má samozřejmě nějaké opodstatnění obnovy a toho, že se něco řeší, aby lidem tekla čistá voda. Ale pokud to končí z velké části v soukromých rukou, tak ta logika tady neexistuje, ta, o které jsem před chvilkou mluvil. Pak už nastupuje to, že někdo prostě podniká, někdo mu to umožnil, no a lidi platí jako mourovatí. Jo? To znamená, tím, že jsme podali tu žalobu a ubránili jsme ten VAK Pardubice, tak jsme vlastně těm lidem v ceně vody oproti tomu Hradci ušetřili nějakých 500 milionů korun za tu dobu, kdy to bylo zavedeno. Což se nezdá v tu chvíli, když si to člověk najednou spočítá, tak zjistí, že ty Pardubice by měly tu cenu vody dokonce ještě dražší asi než v tom Hradci, protože už na tom začátku měli tu vodu dražší. To znamená, oni by neměli dneska 105 korun, oni by měli třeba 107 nebo 109 korun. Jo. A to lidé moc neví, což je chyba, protože samozřejmě ty koncerny pořád běhají kolem těch zastupitelů a vykládají, jak je třeba teďka ty vodárny sloučit a ideální, kdyby to mělo jednoho vlastníka. A prostě tyhle ty myšlenky tady probíhají pořád s tím, že naštěstí si myslím, že Nadační fond Pravda o vodě už je natolik informačně, nebo tak, je natolik znám, že ty informace, které poskytuje ti zastupitelé, jsou schopni si dohledat a hledají. Jo? To znamená, už to není jako v 90. letech nebo někde na začátku roku 2000, kde ti lidi informace neměli a když přišel někdo a začal prostě něco velmi šikovným systémem prezentovat, tak ti zastupitelé tomu dost často podlehli, když jsme si to vysvětlovali. Takže první věc je cena vody, která je rozhodně příjemnější pro lidi z pardubického regionu a to se tam investuje. A druhá věc, která je zásadní a zase se bavíme o 100 milionech rozdílu a to jsou získané dotace z Evropské unie. Všude se slibovaly dotace, všude, jak v Hradci, tak v Pardubicích. Všude se říkalo, že to dotace neohrozí, jak jsme si vysvětlili v Hradci okamžiku, kdy to schválili, o dotace přišli, nebo o možnost získat a žádat o dotace přišli. V Pardubicích je získali. Získali jednu dotaci, která byla podle mě někde ve výši kolem 300 milionů korun na projekt, který byl postavený na spropojení Labe Loučná. A pak měli ještě požádanou o druhou dotaci, která byla ve výši taky přes 350 milionů, myslím, která souvisela s projektem nějaké rekonstrukce čistírny odpadních vod Semtín, kde nakonec díky tomu, že přišel nějaký ekonomický propad v roce 2008, měnily se podmínky toho projektu, nakonec si myslím, že ty dotace na tu čovku neinkasovali, že si to řešili z úvěrových zdrojů, jo. Ale podstatné je, že prostě Pardubice 300 milionů dotací získali, Hradec Králové žádné dotace nezískal a samozřejmě tím pádem je nezískali ani města a obce v daných regionech, kde ty vodárny provozujou. To se netýká jenom pro tom těch vodáren, ale samozřejmě všech těch měst, kterým ty vodárny tu infrastrukturu spravují. Jo. To znamená, tady je to další prospěch, a když to sečtete, tak se bavíme o nějakých 800 milionech korun, které nikde nejsou vidět a oni nejsou. No tak to je taky dopad, proč lidé v ceně vody platí nebo mají dražší cenu vody, protože samozřejmě tu infrastrukturu zaplatit musíme. No a je rozdíl, jestli je platíme dvakrát nebo třikrát, jo? Jestli platíme i to, co jsme mohli zafinancovat z dotací a jestli platíme i obrovské zisky soukromých subjektů.
Ano, my jsme si tedy představili rozdíl, jakým způsobem to probíhá, když je vodárna privatizovaná zahraničním subjektem, ovládaná, a on ovládá, on rozhoduje, to znamená Hradec Králové, a v podstatě dochází k ušetření zhruba 500 milionů korun plus 300 milionů dotace, to znamená zhruba těch 800 milionů korun, o kterých jste hovořil. Ale ono se to nezdá, ale když máme cenu vody dražší o 10-15 korun, v tomto případě o 14 korun, který tvoří vlastně ten rozdíl mezi vodním a stočním v Pardubicích a v Hradci Králové, za kubík, jaká je spotřeba pro jednu průměrnou českou domácnost? Myslím průměrnou co do spotřeby vody, odejme tomu čtyřech členech, jaký je rozdíl v konečné ceně a jaký je rozdíl v inkasovaných ziscích vodárny z celého kraje při takovém rozdílu těch 14 korun, kdybychom aspoň měli načrtnout ty hrubé rozdíly, pokud je něco takového. Dívejte, tak obecně se má za to, že průměrná spotřeba vody v České republice na osobu a den je 80, kolem 85, 80 až 100 litrů, počítejme, aby jsme se dostali. Když se budeme držet nějakých 100 litrů osoba den, tak z toho se dá poměrně snadno vypočítat, kolik peněz se tímhletím rozdílem, o který jste teďka mluvil, vlastně vybere od lidí víc. Tam si musíte uvědomit ještě jednu věc, že ti lidé, kteří platí za tu cenu, nebo tu, kteří platí tu vodné stočné, tak oni nemají možnost se obrátit na někoho jiného, nebo prostě to financovat z nějakých, že se obrátí na jinou firmu. Oni prostě to musí zaplatit ze svého, tam jiná varianta prostě není. Jo? A to je asi na tom to nejzaší, když vemu já, že nějaký průměr o 100 litrů osoba den a nějakých 150 tisíc zásobovaných obyvatel, tak ten rozdíl, který tam dělá nějakých 11-14 korun, a když to sečtete od toho roku 2005, kdy to bylo zavedeno, tak to opravdu v tom součtu těch 11 korun krát těch počet obyvatel krát těch počet litrů dělá nějakých 500 milionů korun. Tak to by bylo k tomuto rozdílu mezi Pardubicemi a Hradce Králové, když si ukazujeme, kde podobné vodárny v rámci jejich objemu, v rámci kapitálu, v rámci i možnosti získat dotace a tak dále, tak byly víceméně stejné, i co se týče zisku marží z vody a zisku z vody, zhruba za kubík to bylo 45 a 47,50 zhruba, tak dvě podobné vodárny, jakým způsobem se nůžky rozevírají v Hradci Králové, kdy vodárnu vlastní zahraniční koncern, a v Pardubicích, kdy tu vodárnu vlastní stát. A pojďme se, abychom si ještě znásobili ty rozdíly, které tady mohou být, pojďme se podívat do Plzně. Plzeň, která je do určité míry specifická, není to tak úplně stejná situace, jako byla v Pardubicích a v Hradci Králové, protože v Plzni také sice došlo k privatizaci vodárny, protože politici v roce 1996, zhruba tamto se to odehrálo ještě daleko dříve, řekli, že nebudou navyšovat základní kapitál vodárny Plzeň, nechtěli vložit ani pouhých 5 milionů, aby město získalo 100% ve vodárně vlastnictví. Tehdy mělo město 1,7% podíl, ale dopadlo to tak, že to navýšila Veolie, která získala 98,3% podíl. A potom vodárnu Plzeň ve finále zpětně město skupovalo za 700 milionů korun. Ale až potom, co Veolie navýšila základní kapitál té vodárny, aby získala téměř 100% vlastnictví. Protože město Plzeň to předtím neudělalo, takže místo počátečních 5 milionů investic města Plzeň muselo Plzeň zaplatit ve finále 700 milionů investic, aby vodárnu získala zpět do svého vlastnictví. To je tak jaksi stručně, ale abychom to vysvětlili podrobně, jak to vlastně bylo s Plzní. Dívejte, některé věci byly trošičku jinak, než jste řekl, ve smyslu ne jak kdyby v té podstatě, ale s tím navyšováním kapitálu bychom se dostali do detailu, který teď nemá smysl řešit. Ano. Najdete to na stránkách Pravda o vodě do detailu probrané a tam s tou je i s upřesněním. Podstatné je, že tam postupně docházelo k navyšování základního kapitálu v soukromé firmě, kterou mohli ve stejné chvíli, ta nabídka byla i podle mě předložena městu Plzeň, aby navyšili základní kapitál, a minimálně mohli mít v té společnosti majoritu s nějakými opravdu drobnými penězmi z hlediska rozpočtu města Plzeň. Jednoznačně mohli mít tu vodárnu ve svých rukou a nemuseli nic řešit. To, že to nenavýšili u tak strategické suroviny, v tu dobu jsme v době 1996, to znamená všude vládla ODS,
Takže systém, který oni vždycky říkají, stát nic neumí, města to neumí, prostě ať to má soukromý subjekt, je to to nejlepší, co může být. Já říkám na tohle, já reaguji vždycky tak, že říkám, prosím vás, když ten stát to neumí a když ti politici to neumí, tak na co máme stát a na co máme ty politiky? Na co je platíme, jako? A z druhé strany... Včetně politiků ODS. To je jedno, jestli jo, to platí pro všechny v tu chvíli. Těch, kdo to říkají, těch, kdo to říkají. Protože si myslím, že to není pravda. Jestliže to umí politici ve Francii, v Německu a v Izraeli, tak toho jako umí i politici. A oni to taky nedělají sami, oni to taky dělají s těmi vodaři. Jo? Tak samozřejmě, že to umí i Češi a na rovinu, když se podíváte do managementu koncernu, jakýchkoliv koncernů v České republice, tak tam nesedí Francouzi, tam sedí čeští vodaři. Jo? To znamená, neříkejme, že nemáme, že něco neumíme a jestli město nebo vedení města neumí zadat, co chce, a nebo neví, co má zadat, tak tam ti lidé nepatří do toho vedení města. Ale v žádném případě to neznamená, že monopol vody patří do rukou soukromých firem, ať si tam dělají, co chtějí. A pokud už přijmu tu myšlenku, že jsou neschopní něco vést, tak dovedete si představit, jak funguje kontrola těch koncernů neschopnými politiky. Asi dovedete v tom případě, že? Takže já tvrdím, že nejsou neschopní. Já říkám, že někteří politici jsou všeho schopní. To je ten problém České republiky, jo. Ale teď to vrátím zpátky k té Plzni. Jo. To znamená, Plzeň, to, že uzavřeli tu smlouvu, by ještě nebylo takový problém. Dobře, koncern ovládl městskou vodárnu, tam se potom na základě jednání u soudu prokázalo, že se tam kšeftovalo s nějakými penězmi pro politické strany a podobně, ale což je zoufalé, ale z druhé strany ještě pořád by to nebylo zoufalé z pohledu fungování města Plzeň, protože oni, když uzavírali tu smlouvu s tím koncernem o provozování, tak ona byla uzavřena, tuším, na 10 let nebo to a prostě ti politici, přestože už věděli, že je problém, tak bezdůvodně, což neznamená, že to bylo bezdůvodně, museli být k tomu nějakou formou na motivování, začali tu smlouvu vždycky prodlužovat a pak ji prodloužili tak, že ji prodloužili až za rok 2028, s tím koncernem a tím vlastně znemožnili tomu městu čerpání dotace, protože Evropská unie řekla, když to máte bez výběrového řízení a máte to takhle, tak my vám ty dotace prostě k tomu nedáme. Pokud chcete dotace, musíte převzít tu městskou vodárnu. A skončilo to tak, že nakonec ta Plzeň tu vodárnu teda koupila a Veolia vydělala podruhé, protože v Plzni Veolia vydělala, pokud se nepletu, jenom na tom provozu toho městského majetku, který si ten městský vák mohl provozovat sám, nějakých 900 milionů za celou tu dobu od roku 96. A pak vydělala dalších 700 milionů na prodeji části, prodeji té provozní vodárny. Jo. To znamená, je to hezky dobrý biznis pro soukromé firmy a neříkejte mi, že ti politici, kteří tohleto jako odsouhlasili, tak jako toto dělali s tím, že vůbec netušili, co se děje. To jako pokud netušili, tak prostě si myslím, že je hodně dobře, aby jsme se o tom bavili, protože v tu chvíli by měl přijít asi nějaký zákon, kdo může dělat politika, protože když máme zákony, kdo může dělat zdravotní sestru, tak musí splňovat nějaké kritéria, psychologické testy a tak dále. A u nás je to tak, že politika v podstatě může dělat dokoliv a za nic nenese odpovědnost, což je absurdní, jo? Protože v okamžiku, kdy tady se bavíme o tom, že někdo za 5 milionů mohl ovládat vodárnu, která generovala 900 milionů zisku, tak je s podivem, že to nikdo neviděl, protože tam už to běželo nějakou dobu. A druhá věc, když už to teda někdo za 700 milionů odkupoval, tak když si potom uvědomíte, že to město dostalo dotaci z Evropské unie, tak vlastně o část té dotace přišla tím, že předtím ty peníze musela vyplatit soukromému subjektu. Jo. To znamená, je to o lidech, není to o institucích. A to, že soukromý subjekt se chová v podstatě tržně a využije hlouposti těch politiků, a já si nemyslím, že to je jenom hloupost těch politiků, tak v dané chvíli je to logické. Asi nikdo z nás nemůže se divit, že jakýkoliv koncern, když vidí, že někdo tohleto ochoten udělat, toho využije. Výsledek u Plzně byl takový, že cena vody tam jednu dobu se držela nízko, poměrně dlouho, že oni, když to jako kdyby zprivatizovali, tak se tvářili tak, že když se dívejte, koncern nám to tady spravuje dobře, my tu cenu vody máme jako fajn,
Jenomže ono se neinvestovalo tolik do té infrastruktury a pak se najednou zjistilo, že do té infrastruktury se potřebuje moc peněz a že bez dotací to nepůjde, anebo bez nějakého obrovského zadlužení, což se nezjistilo náhodou, to se vědělo celou dobu, jo? Jenom to nikdo nechtěl řešit. Takže to proběhlo v podstatě tak, že najednou prostě přišel zlom v tom, že cena vody půjde nahoru, že už to nebude, už to prostě nebude v takové pohodové pozici, kdy ty města budou moc říkat, my tady máme vynikající cenu vody a politici se budou plácat po hřbetě. No a konec v podstatě vedl k tomu, že kromě toho, že lidi platili vysokou cenu vody, tak jo, tam prostě v dané chvíli to vedlo k tomu, že se ještě z veřejného rozpočtu vzalo 700 milionů. Tak to by bylo k Plzni. My jsme si tady představili Pardubice, Hradec Králové a Plzeň. To jsou města v Čechách. Pojďme se podívat i na Moravu, aby to také Moravákům nebylo líto, protože i tam se ty věci dějí. A dějí se v poměrně jasném sledu. Představíme si to na městě Zlín, ale o tom si povíme po písničce. Zahrajeme si. Naším hostem je makroekonom inženýr Radek Novotný, zakladatel Nadačního fondu Pravda o vodě. Vy posloucháte stále Svobodný vysílač, kterého vás zdraví Vítek, a po písničce se podíváme na Zlín. A potom půjdeme ke krajskému, vrchnímu, nejvyššímu a ústavnímu soudu. To bude velmi zajímavé, takže počkejte si po písničce. Hezký večer. Makroekonom inženýr Radek Novotný, zakladatel Nadačního fondu Pravda o vodě, hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. A jak jsme před písničkou slíbili, protože v předchozích stupech jsme se podívali na to, jak vypadá privatizace vodárny a jakým způsobem to má ty praktické důsledky pro občana, pro běžného občana, jak se nám vlastně zvyšují vodné a stočné, jak se nám zvyšuje cena vody, kdy nedochází k jednak úpravám, opravám čističek, opravám potrubí, ty peníze lí města do této infrastruktury, protože vodárny a respektive zahraniční koncerny, které je ovládají, si ty zisky z vody stahují na své účty a zpět nevrací, kromě tedy nějakých pronájmů, ani korunu. Ale podíváme se na poslední město, na kterém si to ukážeme, a to je město Zlín. Městské vodárny ve Zlíně, tady jste podávali žalobu na neplatnost smluv, o kterých ale VAK Zlín, to znamená vodárny a kanalizace Zlína, i Veolie svorně tvrdili, že jsou smlouvy platné, čili obě smluvní strany říkají, že smlouvy jsou platné, čili vaše žaloba byla jaksi bezdůvodná podle nich a smlouva platí. Přičemž vy máte v rukou rozsudek, že se na této privatizaci podílela Veolie s vedením Zlínské vodárny a toto vedení Zlínské vodárny dnes obsadilo vedoucí pozice právě ve vedení Veolie. To je sice fakt, ale tohle přesedlání z funkce na funkci za odměnu, za dobře v úvozovkách vykonanou práci ve prospěch Veolie trestné není jaksi. Takže co vy vlastně můžete s tou žalobou na neplatnost smluv nebo na platnost smluv, záleží jak to vezmeme, dokázat, když tedy přestoupíme k tomu rozsudku ústavního soudu v rámci Zlína z 16. května 2017? Prosím vás, já to trošku uvedu na správnou míru. My jsme tam dávali žaloby na průběh toho procesu, který začal už v roce 2002 a vyústil právě valnou hromadou někdy v roce 2004, kterou se schvalovaly ty smlouvy s tím koncernem, s tou Veolií. A my jsme podali žaloby už v roce 2002, kdy jsme zjistili, že ta karavana se rozjela a že brali jsme, že je logické, že ten soud na základě důkazů to velmi rychle rozhodne, protože tam je veřejný zájem a bylo evidentní, že dochází k tomu, že se nerespektují stanovy společnosti, že se obchází zákony České republiky, že prostě soukromý subjekt ovládl vodárnu, městskou vodárnu bez toho, že by to mohl. A bylo taky evidentní, že bez koordinace a kooperace politiků z těch velkých měst a kooperace a koordinace prostě manipulace informacemi ze zastupiteli a z akcionáři a starosty, že do toho muselo být zapojeno i vedení té městské vodárny VAK Zlín. Takže žaloba tehdy nešla na neplatnost smluv, ale šla na neplatnost celého toho procesu. Bohužel justice, tak jak u nás v České republice funguje, tak nejenom, že si nemůžeme říct, že jdeme pro spravedlnost, ale jdeme pro rozsudek, ale my jsme v podstatě 13-15 let nešli ani pro ten rozsudek. Jo? My jsme pořád běhali v nějakém jak myši v kleci a od jednoho k soudu druhému. Jeden soudce v jeden den řekl, pane Novotný, máte absolutně pravdu, je to prostě jako nemravné, protiprávní. A pak oni podali, pak napsal nějakou chybu někde, oni podali odvolání a ten týž soudce
to prostě úplně otočil, popřel sám sebe a nikomu to nepřipadalo divné, ani když to udělal po druhé. A když to udělal po třetí, tak to já už jako jsem toho měl dost, podal jsem stížnost na soudce, napsal jsem na Evropskou unii, Evropskou unii jsem doložil, že tady prostě česká justice nefunguje. Napsal jsem stížnost na vedení toho soudu, na toho soudce a i na vrchní soud a požádal jsem, aby to tomu soudci už nikdy nevraceli, protože tam nemá co dělat, protože ten člověk vlastně likviduje, jestli on soudí stejným stylem i další věci, tak ten člověk prostě podle mě likviduje životy lidí, jo. Protože v okamžiku, kdy je schopen prostě popřít to, co předtím zdůvodnil, že je tak a najednou, jak kdyby to neexistovalo a tvrdí něco jiného, tak prostě takový lidé nemůžou, by neměli dělat soudce, jo, a nemají na tom místě co dělat. No a co je podstatné, ten vrchní soud to vzal tomu soudci, přiřadil, dostal to nějaký jiný soudce a jeho práce už byla profesionální, prostě udělal časovou řadu důkazů a v té kontinuitě těch důkazů a té časové řady prostě potvrdil to, co jsem říkal, že to je komplot organizované skupiny, do které jsou zapojeni politici, vedení města, vedení vodáre na nějací nájezdníci, kteří pracují buď pro soukromé subjekty nebo přímo pro koncern. A prohlásil to za neplatné. Už v roce 2010, jo, to usnesení těch válných hromad. Od roku 2010. Krajský soud v podstatě. To byl krajský soud, který šel od roku 2002 každou válnou hromadu, která v tu dobu probíhala, prostě řekl, že celý ten proces je organizovaný, nic není náhodné, všechno je napředem naplánované, každý krok právnické, fyzické osoby, tak jak si je naplánován, prostě jasně dávají najevo, že to je prostě organizovaná skupina a komplot a že to nemá jenom rozsah do obchodního práva, který on je schopen, ale že si myslí, že to má i přesah do dalších zákonů. Následovalo rozhodování, pozor, oni podali ústavní stížnost na tohoto soudce, že tam je neoprávněně a podobně, s tím, že s tou ústavní stížností neuspěli. A pak přišel rozsudek pravomocný vrchního soudu, který nám dával zapravdu a dával zapravdu tomu soudci. A v tu chvíli podle mě nastala v podstatě už jako pro mě lidsky, jako největší kolaborace všech těch lidí do té doby, která ještě předtím se mohl brát, že neexistovaly rozsudky, že mohli žít v domění, že něco je jinak. Já tomu nevěřím, ale že mohli žít v domění, že něco jinak. Ale v okamžiku, kdy měli pravomocný rozsudek, který jim říkal, celé to, co dělali ti lidi před vámi tady v tom vedení, je prostě komplot a je to pravomocné, a oni se proti tomu začali odvolávat, tak v tu chvíli jsem prostě věděl, že se stojím proti lidem, kterým jsou občané absolutně ukradení. Jako jo. Kteří nepracují pro ty lidi, kteří si tam prostě udělali z toho trafiku. Ten, ať máte představu, Vax Lín má v současné době jednoho zaměstnance, nebo dva, jestli se nepletu, ale já nevím, 13 lidí v orgánech, kteří berou 5,5 milionu nebo tak takovou nějakou částku ročně za to, že udržují ten systém v chodu, že se prostě odvolávají a běží prostě pořád. A závěr toho napravování trošku té informace, které jste dal, je v tom, že oni tvrdí, že tím, že jo, ta valná hromada, aby mohli ti politici nebo to vedení té vodárny uzavřít tu smlouvu s tím koncernem, tak zákonná podmínka toho je souhlas valné hromady, že je k tomu pověřuje. A my jsme řekli, my jsme přes ty soudy dokázali, že prostě ten souhlas byl vydán protiprávně, to znamená nikdy vydán nebyl. To znamená, není splněna zákonná podmínka k tomu, aby vedení představenstva uzavřelo tu smlouvu. Já si myslím, že tady máme trestní odpovědnost, protože tam je prokázaný úmysl a tak dále. Policie tvrdí, že se nic neděje, ona jde dokonce proti rozsudkům, což jako absolutně nechápu. Hlavně, když to je fakt, tady se nebavíme o tom, že někdo ukrade někomu slepice. Tady se bavíme o zásobování lidí pro 130 tisíc obyvatel. Jo? A nemožnost čerpání 100 milionových dotací do regionu. Takže veřejný zájem a zájem o společnosti, zájem měst, zájem státu tady je obrovský. Samozřejmě zájem lidí o to větší. Jo? Ale v tu chvíli, kdy máme rozhodnutí pravomocné, které říká, že to nikdy nebylo dáno, ten souhlas, tak to vedení té vodárny, když už se nemohlo odvolovat proti tomu, že to byl komplot a už to bylo pravomocně rozhodnuto, že to komplot byl, tak podalo žalobu na určení, že ta smlouva s tou Veolií je platná. Stejnou žalobu, že ta smlouva je platná, podala logicky Veolie, která chce si zachovat svůj biznis a na rovině ona nenese žádné riziko, že? To ona nese maximálně riziko, že čím déle to potrvá, tak tím déle se oddaluje případné nějaká náhrada
nějaké neoprávněné obohacení, takže pro ní to riziko není, pro ní je to naopak prospěšné, protože nejvíc se čerpalo od roku 2008 do roku 2013, než byly ty rozsudky. Jo? Aha. A v tu chvíli, kdy dva subjekty jdou na soud v určovací žalobě a chtějí, aby soud určil, že to, co rozporují, nebo to, co tvrdí, je pravdivé a oba tvrdí, že to je platné, tak ten soud ani nemůže rozhodnout jinak ne, že to je platné, protože tam není spor. Ano. Takže to je velmi chytře vymyšlená právní jako fikce, ale jasně to tady dokazuje. U Veoly je to chápu. Jo, u Veoly je prostě, to je čistě biznis. Ona prostě si řeší to, že jí v každý rok přistanou 10 miliony na jejím účtě, plus ovládá nějakou dobu déle monopol vody a samozřejmě má moc a postavení. Tam je to prostě čistě biznis, rozumím. Ale že to vedení té vodárny, které tam je dosazené tím hlavním městem, tak jak to bylo v těch Pardubicích a v tam Hradci, tak tady je to obdobně, tady majoritní pozici nebo dominantní pozici má město Zlín, které mimo jiné bylo vlastně označeno za největšího jako zloducha z hlediska těch měst v té skupině těch měst, které se toho účastnili, tak oni si tam dosadili lidi, kteří prostě dělají teďka úplně nepokrytě to tež, co ti lidi, kteří předtím manipulovali, tak oni teďka to se snaží, aby se to promlčelo, oni nepodali žaloby, tam je... Oni říkají, že dokonce zaplatili, teď nevím, jestli 5 milionů za právníky za celou tu dobu, kdy se bránili tomu, aby nastaly ty pravomocné rozsudky. To znamená, to je, že kdyby, 50 milionů, jo, 50 milionů za různé právní poradenství. To znamená, oni prodali provozní část podniku za 80 milionů a 50 milionů z toho prohujdali za to, aby zabránili tomu, že pravomocně bude odhaleno, že oni se tam prostě paktují a že z té vodárny dělají kurničky na dříví. To je neskutečné a nikomu to nepřipadá divné, nikomu to nevadí. Prostě vyměnila se tam politická garnitura, byla tam ODS, ČSSD, KDU, pak přišlo nějaký Zlín 21, zase nějaké místní sdružení, TOP 09 a STAN, pak STAN a ANO, teď je ANO a já nevím KDU, jo. Takže na rovinu vidíte, že na té komunální úrovni těm lidem je to v podstatě, on jim to asi není jedno, protože je to trochu ohrožuje a samozřejmě jim znepřujeme v život, protože na tu pravdu, když ji odhalíte těm lidem, tak ztrácí absolutně důvěryhodnost, ale oni to nechcou řešit. To je na tom to zásadní. A když to převedu teďka do čísel, ať se nebavíme jenom o právních věcech, ale ať se bavíme o tom, jak na to lidé v podstatě doplácí, tak jak jsme měli srovnání Hradec Králové a Pardubice, tak podobné srovnání jde udělat samozřejmě i tady. A když si vezmete 20 km vedle toho je VAK Přerov, který se nám podařilo ubránit, tak tam v roce 2018 cena vody byla 74,50 Kč a to samé ve stejné době ve Zlíně 85,70 Kč. To znamená, opět je tam jo, rozdíl nějakých 11 korun a když to vezmete dozadu, tak ve Zlínském regionu jsou 4 vodárny, 3 městské, Kroměříž, Uherské Hradiště, Vsetín a jedna, která je v rukou koncernu s fantastickým know-how, který říká, že sliboval, taky na začátku se slibovalo vodné stočny pouze o inflaci, tak VAK Zlín má od roku 2008 každý rok nejdražší cenu vodného stočného ze všech těch vodáren. Na začátku toho procesu byl, myslím, dokonce třetí v pořadí z hlediska vyšší cen. A jako jediný nečerpá dotace z Evropské unie. A nikomu z politiků tohle nevadí. Nikdo s tím nic nedělá, nikdo nám nepomohl nikdy s žádnou žalobou, s jejich financování, ty koncerny samozřejmě, nebo my jsme nikdy nepodávali žalobu na koncern, protože tam není žádná aktivní legitimace k tomu. My jsme vždycky podávali žalobu na ubránění té vodárny, jo. Ale nikdo z těch politických stran nám neřekl, pánové, děláte něco, co tady měli dělat před váma, my jsme tu noví a my vám prostě teď s tím aspoň trochu pomůžeme, ať už financema, tak i tím, že to zviditelníme, tak i že budeme se ptát, že budeme trvat nikdo nikdy. A bavíme se fakt napříč politickým spektrem, které jsem tady vyjmenoval. Naopak, my jsme se obrátili v době, kdy přišly ty konečné rozsudky, ty pravomocné, ty první z roku 2016, tak jsme to poslali
V tu dobu tam vládl primátor Adámek, tak jsme se obrátili na celé vedení STANu a požádali jsme je, aby se seznámili s rozsudkem, aby se seznámili s důkazy, které máme na webu a aby nám pomohli, aby si udělali pořádek ve vlastní straně, protože oni mají v programu relativně rozumnou věc, vracení vody do správy měst a obcí a voda by neměla být předmětem kšeftování. A prostě reakce byla nějaká, dostal jsem šest řádků to mělo, na kterých bylo napsáno, že věří tomu, že pan Adámek dělá to nejlepší, co umí. A já říkám, to nejlepší, co umí, znamená 500 milionů na účtech koncernu. Takže jestli věříte tomu, že to je to nejlepší, co umí a nic s tím nehodláte dělat, tak je to špatně prostě pro tu republiku. A pokud nejste schopni si udělat pořádek ve vlastní straně, tak nemáte co dělat u veřejných zdrojů. Takže ta síla vlastně spočívá v tom, že nejenom, že vodárna, když přejde do soukromých rukou soukromého subjektu zahraničního koncernu, dochází k rapidnímu zdražení naší vody, to znamená, že i třeba naše vodárna, to si můžeme konec konců zjistit na pravdaovodě.cz/vodárny. Pokud naše vodárna náleží zahraničnímu subjektu, zahraničnímu koncernu, anebo městské vodárně, kterou ovládá samozřejmě město, nikoli zahraniční koncern, abychom to tady upřesnili. Ale ta síla spočívá i v tom, že do infrastruktury, to znamená do opravy potrubí a do opravy čističek, musí lít město peníze místo toho koncernu. Kdežto, pokud by vodárnu ovládalo vlastnilo město, tak to město ze zisku vody, které inkasuje v rámci jejich zisku, v rámci marží z té vody, tak to vlastně tu cenu potom zpětně reinvestuje do té infrastruktury. A tak to vlastně zahraniční koncern si ty peníze ze zisku vody vytáhne na svoje účty a město musí speciálně místo nich lít ještě jednou ty peníze. To je jakoby druhý důvod, který bychom se měli uvědomit. A ten třetí samozřejmě spočívá v tom, že město nemůže čerpat nebo vodárna nemůže čerpat dotace, protože není oprávněná v rámci toho postavení žadatele o dotace k tomu, aby je mohla čerpat. Podle té směrnice, kdy pokud je kšeft s vodou, pokud je na vodě generovaný zisk, profit, tak ta vodárna nemůže žádat o dotace. To mohou pouze města, které negenerují zisk, jejichž předmětem není podnikání, není biznis. Takže to jsou vlastně ty tři body, pro které bychom si měli uvědomit, že nejenom ta konečná cena vodného a stočného, ale vlastně i tyto další aspekty jsou velmi důležité pro to, abychom si uvědomili, že je důležité vlastnit vodu nebo aby vodu vlastnilo město, nebo ovládalo město, nikoli zahraniční koncern. Tak jsou to jakoby ty tři nejdůležitější důvody podle vás? Opět trošku poupravím logiku, ale říkáte jako kostra zase správně. Jo? Logika je jasná. V okamžiku, kdy se z provozování vodovodu a kanalizace stane soukromé podnikání nějakých fyzických právnických osob, které nejsou zainteresované nebo nejsou veřejnoprávními subjekty, tak v tu chvíli Evropská unie říká, dotace na obnovu infrastruktury jsou určené veřejnoprávním subjektům nebo subjektům, které ovládají města a obce. Tečka. Ano. Prostě nebude. Ano. Takže ano, je to zásadní, připravujeme se o 100 miliony, miliardy z dotací. Druhá věc je, připravujeme se o tu ziskovou marži, o které jsme rozhodovali. Na začátku toho pořadu jsem říkal, že Hradec a Pardubice měli podobné ziskové marže, kolem 10 milionů, 4 až 14, 15, ale oni záměrně tvořili nízké zisky. Ale tu ziskovou marži, oni jsou oprávněni ze zákona z legislativy si započíst do ceny vody a když se rozhodnou jí mít nízkou, tak ji mají nízkou, když se rozhodnou jí zvýšit, tak ji mají zvýšit. A to je další věc, tuto ziskovou marži jsme v podstatě bezúplatně, nebo my ne, ale ti politici, bezúplatně na základě nepravdivých údajů s manipulovanými zastupiteli vyvedli do rukou soukromých firm. A ty soukromé firmy prostě si říkají, my podnikáme, my máme právo na ziskovou marži, co se vám na tom nelíbí. Vy chcete jako kdyby zasahovat do podnikání soukromých subjektů. Takže to je ten druhý důvod, proč já říkám, že voda by měla být služba a ne provozovaná jako občanům a ne kšeft nebo předmět podnikání za účelem dolování zisku. Jo? To prostě v okamžiku, kdy to na konci, kde jsou peníze, kde to generuje peníze, zprivatizuju, tak jsem vlastně fakt z toho udělal systém privatizace zisku ze státní nákladu, protože dopředu zůstaly jenom náklady na těch městech a obcích, které to musí financovat buď z příjmu z nájmu, který tam ten koncern ve vyšší odpisu a něčeho trochu navíc, aby pokryl náklady na ty, kteří to tam hlídají, tak dá, nebo když si ty města silou nějakou protlačí zdražení, tak ale on to okamžitě započte těm lidem do ceny vody.
A to je prostě druhá položka, o kterou jsme přišli, která je, nebo druhá ne položka, ale druhý zásadní, druhá zásadní pozice, o kterou jsme přišli, rozhodovat o tom, jaké bude zisk a v jak ten zisk bude použít. Když bude nízký, dobře, bude nízký, když bude velký a já ho reinvestuju, lidi to pochopí, protože ví, že se je. A to já nemám teď v tuto chvíli v rukou. A v podstatě třetí věc je vůbec, jako kdyby ta vodárenská inteligence a ta schopnost těch měst být opravdovým partnerem jakýchkoliv soukromých subjektů. Protože ti starostové se co 4 roky mění. Mění se jejich struktura, mění se jejich politický pohled, ale nikdo z nich, kromě výjimek, není vodař. A v okamžiku, kdy management té vodárny je placen koncerny, tak je jasné, že není vyvážená pozice mezi těmi lidmi, kteří o nás rozhodují a těmi lidem, kteří nám tu vodu prodávají. A opět je to další důvod k tomu, že by voda neměla být prostě předmětem kšeftování, ale měla by být v rukou prostě vodařů, kteří jsou podřízení nebo kteří plní záměry těch měst a obcí. Priorita měst a obcí není generovat zisk a vyvážet ho do zahraničí, tak jak u soukromého subjektu priorita jejich je být znovu zvolen, řekněme si to na rovinu, politik chce být znovu zvolen, to znamená rozumná cena vody. Pokud nemusím zdražovat nebo před volbama dokonce o korunu slevním, což je klasická ukázka populismu, která proběhla ve Zlíně, jo? Kdy ten Adámek, který to tam celou dobu držel a odvolával se, nebo vedení VAKu se odvolávalo proti rozsudkům, tak on rok předtím vyjednal slevu o korunu. Jo? To, že ani zdaleka... 10 korun zdražili, že? No jasně, samozřejmě, já jsem říkal výborně, tak za 80 let bude cena vody zadarmo. Super, už jsme tady, už se na to těším. Jo? Fakt na to se nedalo jinak, to bylo tak jasné, že to je prostě populismus postavený před volbama, aby těm lidem řekl, dívejte, my jsme prosadili toto. Ale že měl v ruce pravomocný rozsudek, který mu umožňuje, kdyby se do toho opřel, on je v silnější postavení, on má majoritu v tom voku, on je schopen prosadit vedení vodárny, které bude hájit zájmy těch lidí, tak v okamžiku, kdyby toto udělali a oni se opřeli do toho těma žalobama, tak když to uděláme my jako akcionáři a vedení té vodárny, tak v tu chvíli prostě není co řešit a myslím si, že by nebylo co řešit ani z pohledu trestního, protože ti lidi, kteří to zrealizovali, by v tu chvíli se dostali pod takovou palbu důkazu, které my nemáme, protože má jenom to vedení té vodárny, jo, které se tam dostane, že by prostě v tuto chvíli bylo jasné, že ten komplot nemá jenom obchodní rovinu, ale i trestní rovinu a v tu chvíli by kdyby se toto prokázalo, tak se celý systém hroutí a vrací se to do rukou měst a obcí a ty vodárny se stávají co? Oprávněným žadatelem o 100 miliony z dotací, o miliardových dotací. Opět a vrací se to, co jsme si před chvilkou řekli, vyváženost z hlediska schopností mám vodárenský management, vím, jak rozhoduju a mám ziskovou marži a rozhoduju, kolik jí mám nebo nemám. Poslední věc, kterou k tomu řeknu a řeknu ji na příkladu, který najdete i na těch stránkách, o kterých jste mluvil, a to je jasný důkaz o tom, že jste říkal, že jste to správně vyvodil. Pardubice, které potřebovali po tom, co to skončilo, co už prostě bylo jasné, že se nic vyvádět do soukromých rukou nebude, tak opravdu je čekala velká investice a oni museli si jednak vzít úvěry, ale prosím vás, každý podnikatelský subjekt, který když nemůže financovat ze svého a ví, že podniká na tom, co mu lidé vždycky zaplatí, což je monopol vody, jasný, tak samozřejmě, že ty úvěry získal. A druhou věc k těm úvěrům, aby byl schopen to financovat, tak prostě potřeboval vygenerovat zisky, které v tu chvíli do té doby negeneroval. To znamená, zvedl cenu vody a v tu chvíli začal generovat 50 milionů, 60 milionů korun zisku ročně. Nějakou dobu. Jo? Vygeneroval si peníze, které použil potom k spolufinancování z prostřednictví těch úvěrů a vlastních zdrojů k těch velkých investičních akcí. No a pak cena vody už přestala tak šíleně růst a zisky spadly zase na nějakých 15-20. To znamená, je tam prostě ta, my máme jasné důkazy o tom, že ta ekonomická logika toho, té správy, té vodárny a vím, že jsem nedávno viděl v televizi pana Fedáka, což je právě jeden z těch lidí, který myslím, že i rozumně, velmi rozumně tehdy se snažil tu vodárnu zevnitř té vodárny bránit proti těm lidem, kteří si z toho viděli jenom vlastní biznis.
Tak říkám, od té doby, kdy jsme městská vodárna, kdy je jasné, že jsme stabilizovaní, tak kde jde, tam podáváme žádosti o dotace, abychom prostě abychom realizovali projekty i pro malé města a obce, které samozřejmě pro ten VAK vlastně nejsou ani tak zajímavé, protože on potom bude mít na nějakém území připojených pár obyvatel, kterým zajistí odvod vody, čistou vody, to znamená kvalitu vody vypouštěné do přírody, ale ekonomicky je samozřejmě rozdíl připojit sídliště nebo 10 baráků někde v obci, že? Ano, to lukrativní pro ten biznes. Ale ta městská vodárna prostě nemá tam ten pohled toho drancování, nebo drancování, toho prostě já chci jenom zisky a mě tady nějakých 10, 20, 30 jako baráků nezajímá, protože já bych na to vlastně ještě doplácel, jo? Takže toto si myslím, že jste vystihl úplně přesně, jsou to ty tři body, dva, které jste řekl a jeden, který jsem já ještě doplnil, a to je ta vodárenská inteligence a schopnost prostě posuzovat věci nejenom politicky, ale i vodařsky. Naším hostem je makroekonom inženýr Radek Novotný, zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě. Vy posloucháte stále Svobodný vysílač, o kterého vás zdraví Vítek, a počkejte si po písničce, hezký večer. Makroekonom inženýr Radek Novotný, zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. A jak jsme před písničkou slíbili, poslední věc, protože nám dochází čas, tak abychom doklepli tu sestavu soudů, systému sestavu soudů, které jste tady vlastně i načal v souvislosti s tím Zlínem, kdy jsme od toho tak trochu odbočili. Skončili jsme u krajského soudu v roce 2010, který potvrdil, že se jednalo o organizovanou skupinu, do které jsou zapojené koncerny, soukromé firmy a Česká spořitelna a také politici nebo část politiků. A to vlastně bylo po ústavní stížnosti na soudce, což znamenalo čtyřleté zhruba zdržení. A daný soudce potvrdil znovu tento rozsudek. Následně došlo tedy k odvolání a šlo to na vrchní soud. Jak se k tomu postavil vrchní soud, jsme si také řekli, on vlastně potvrdil rozsudek tohoto krajského soudce pravomocně. Ale problémy nastaly u nejvyššího soudu, který odmítal tento případ soudit komplexně. To je taková klička mafie, která když vidí, že se nad nimi stahují mračna, tak ten případ rozkouskují, rozdělí, rozfragmentují a soudí ty všechny části odděleně, záměrně, jednotlivě, jako izolované případy a naprosto schválně tak, aby z toho nevyplynulo, že se jednalo o organizovanou skupinu mafie. Když to rozkouskujete, rozdělíte, no tak to jsou přece osamocené jednotlivé izolované případy, které spolu samozřejmě navzájem nesouvisí, že? No tak se přece nejedná o žádnou organizovanou skupinu, strukturu. Finta spočívá ale v tom, že nejvyšší soud to odmítal soudit uceleně komplexně jako jeden balík případu, čili nebylo možné dokázat, že to působila jedna organizovaná skupina, která jela jako přes kopírák připravovanou sofistikovanou metodou, kterou rozkrádali vodárny ve spolupráci s částí politiků, a nejvyšší soud z toho tedy stále vyčleňoval část dokumentace s tím, že to není otázka zásadního právního významu. Vy jste podali tedy ústavní stížnost na nejvyšší soud, že to nejvyšší soud vlastně odmítal zpracovat jako komplexní celistvý případ pro celou Českou republiku, že to schválně kouskoval a vyčleňoval. Jak se k tomu postavil samotný ústavní soud, myslím v té první ústavní stížnosti? Drobně upravím, zase drobně upozorním, protože je jasné, že nemáte šanci, protože ty věci jste asi četl, ale nebo ne asi, určitě jste je četl. Já tak parafrázuju. Ale je jasné, že to se snažíte zjednodušit, aby to lidi pochopili. Takže pro přesnost, prosím vás všichni, koho to zajímá, ať už jste právníci nebo jste prostě občané, tak úplně přesně to najdete na stránkách pravdaovodě.cz/rozsudky. kde my všechny ty rozsudky k jednotlivým kauzám zveřejňujeme zdarma lidem. My jsme to nedosahovali proto, abychom se bouchali v prsa, že jsme někoho porazili. My jsme to dosahovali proto, abychom dosáhli pravomocných konsenzů, které budou dokládat, že tohle už se tady znovu nikdy nebude opakovat. Proto to taky zveřejňujeme a proto to všem dáváme k dispozici. A zpět k tomu, co jste říkal vy, tam je to... Já jsem říkal, my jsme podávali žaloby od roku 2002, v podstatě souběžně až někdy do roku 2007, protože prostě ten proces znásilňování té vodárny začal někde, ale neskončil tím rokem 2004, on prostě probíhá dál, že on běží dalších 30 let podle uzavřené smlouvy. A my jsme řekli,
Dokud ten soud nerozhodne, dokud prostě, když se prokáže na začátku ta protiprávnost, no tak je jasné, že to bude jak domino padat potom do alu. A asi zásadní tam bylo to, že celý ten proces mohl být spuštěn v okamžiku, kdy soukromý subjekt ovládl tu městskou vodárnu, ovládl představenstvo té městské vodárny a ta pak začala pracovat pro soukromý subjekty. Jo? To znamená, my jsme napadli ten proces a řekli jsme napadení, nebo tak, realizace toho vedla k protiprávnímu ovládnutí a to protiprávní ovládnutí bylo uzavřeno balíkem smluv, které tady prezentovala Česká spořitelná a aby obešli stanovy, aby obešli zákony, aby prostě mohli něco udělat a součástí toho byl prostě balík všelijakých plných mocí, smluv a prohlášení a to nemusíme řešit teďka do detailu. A já jsem řekl tomu soudu, že musí to posoudit komplexně, celý ten balík smluv, že nemůže si vzít plná moc, byť plná moc platí, to nic se neděje. Já říkám ano, ale ona byla vydána v souvislosti s tímhle, s tímhle, s tímhle a byla podmínkou podepsání tohodle, tohodle, tohodle. A tady máte sankci, která říká, že v okamžiku, kdy to město vyplní plnou moc, město jo, vypoví plnou moc, tak nese sankci 100% z jiných smluv, takže že vlastně cokoliv, co předtím dostal, okamžitě vrací ještě se smluvní pokutou. Jo, a teď se to jmenovalo příkazní smlouva, ale v žádném případě tam nebyl žádný příkaz. Město dalo prostě absolutní právo rozhodovat soukromému subjektu, co v té vodárně udělá, co se odhlasuje. Nemělo právo to odvolat, nemělo právo zrušit plnou moc, naopak bylo všechno povinno. Takže já jsem říkal, toto je prostě v podstatě neskutečné, co ti politici odsouhlasili, udělali. A trval jsem na tom, že ten soud tohle to takhle posoudí. A samozřejmě jsem jim rovnou řekl, že to je neplatné, že to je prostě proces, který vede k tomu, že když to posoudí komplexně, tak nemůže dojít k jinému závěru, než že to je systém postavený na obejití stanov zákonu České republiky. A to zásadní, které probíhalo v těch soudních sporech, bylo, že ten krajský soud to posoudil v celku. Ten jako s tím neměl problém, ten se některý vyjadřoval. A oni samozřejmě využili těch svých právníků a těch právních klíček, aby to buď natahovali, anebo do toho házeli vidle. A furt se jim dařilo, že nejvyšší soud prostě vždycky řekl, tohle není, jak jste řekl, otázka zásadního právního významu, jestli ty plné moci jsou takové nebo nejsou, jestli to někdo ovlád nebo neovlád. A já říkám, kurník, u městské vodárny není zásadní právní otázkou, jestli to někdo ovlád, když to stanovy neumožňovali. A on to někdo ovlád. A vy říkáte jako nejvyšší soud, že to je vlastně jedno, že se o to nemáme vůbec starat. No tak to jsem řekl, tak to ne, jdeme na ústavní soud. A pak nám teda řekl, když nám ústavní soud, že to je jedno, tak jste nám dali know-how, jak vykrást jakýkoliv městský majetek. Jo, prostě já jsem to i tak dokonce v jedné té argumentaci tomu soudu napsal, to advokát odmítl psát, ale já jsem řekl, napište, že trvám na tom, že tohle trváme na tom, že to ten ústavní soud posoudí, neboť se na to dívám z tohohle pohledu, z takového důvodu. Jo. A ten ústavní soud samozřejmě řekl, že to není možno posuzovat, že prostě když máme právo na spravedlivý proces a je tady souběh nějakých dokumentů, který je, tak musí být posouzeny v celku v časové řadě. Vrátil to tomu nejvyššímu soudu a dal mu 10 bodů, které má ten nejvyšší soud udělat. A ten nejvyšší soud se vykašlal na rozhodnutí toho ústavního soudu a udělal 3 z těch 10 a řekl, když platí tyto 3, tak je to takhle. To znamená, není oblečená ani svlečená a v dané chvíli nám se zdá neoblečená, jo? Nebo svlečená, to je jedno. A skončilo to tak, že už jsem se teda opravdu namích a řekl jsem, dobře, tohle jsou podle mě praktiky justiční mafie, o kterých tady mluvila paní Benešová. Tak jsem podal znovu ústavní stížnost, to trvalo další vlastně 3 roky, no a v tu chvíli teda nakonec ten ústavní soud se teda natáhl, jako opravdu se bylo vidět, že i oni se naštvali. A my jsme tam doložili i rozsudky z německého soudu, které dokládali, že tohleto stejný komplot probíhal v Německu a ten německý soud to tam prohlásil za protiprávní. A ten ústavní soud už v tu chvíli řekl, pánové, tak toto ne, vy už nejenom, že nerespektujete práva občanů na spravedlivý proces, ale vy dokonce nerespektujete rozhodnutí ústavního soudu. Takže jim nařídil, že to prostě udělat mají a že musí zohlednit to, co jsem řekl, a že musí zohlednit to rozhodování toho německého soudu. To znamená, bylo jasné, že jim říkal, musíte to prostě. Je pravda to, co říkal v tu chvíli ten Novotný. Ten balík smluv je prostě materiál postavený na to, aby jsme
to ovládli, zrušili a vytáhli si z toho ty střeva. A skončilo to tak, že ten nejvyšší soud, my jsme to ještě teďka nikde nepublikovali, nedávno, je to, já teď nevím, 3 týdny, nám dal zapravdu, že ano, jinak to teda neplatí, ale tady v tomto případě, když to posuzujeme, tak máte pravdu, je to celý balík, který je v souvislosti, je v kontinuitě, je propojený a je to neplatné. To znamená, prosím vás, spravedlnost nebo rozsudek nejvyššího soudu po 13-15 letech je podle mě ukázka nefunkčnosti české justice při schopnosti bránit práva občanů a států a měst v tak strategické záležitosti, jako je voda. V tuto chvíli by měli v poslanecké sněmovně stát poslanci opozičních stran. Myslím si, že všichni rozumní poslanci v těch velkých stran, které tam jsou, od Pirátů počínaje, ANO počínaje, ODSkou, ČSSD a říkat a dost. Protože pokud toto nenastane, pokud těm lidem je to jedno a my jsme jim ty rozsudky dali, kromě toho posledního, který je nedávno, ten jim budeme teďka distribuovat, tak v tu chvíli, kdy to nedělají a ví o tom, tak tady máme obrovský problém v České republice, protože vidíme, že zájem občanů a vymahatelnost práva a to, aby fungovala vymahatelnost práva, není v zájem politiků, kteří tu zemi vedou. To je důležité si uvědomit, že stejní soudci záměrně postrželi tento rozsudek kolik? 6 let, čili 6 let minimálně soudci nejvyššího soudu udržovali v chodu tento protiprávní stav, protože vědomě to odmítli posuzovat komplexně jako celek, až než jim to nařídil vlastně ústavní soud. Takže máme tu nefunkční část policie, která nekonala, ač konat mohla. Část justice, která je nefunkční, nebo možná ne nefunkční, ale spíš pracující pro soukromý sektor, když to takto shrneme. A další část politiků, kteří pracují pro soukromý sektor, nikoli pro stát a občany, jak by měli. Poslední otázka. Současnou ministryní spravedlnosti je Marie Benešová, která dříve působila jako předsedkyně nejvyššího soudu, takže má kompetence tohle dát prošetřit eventuálně. Budete se na Marii Benešovou obracet, protože pokud se to nevyšetří a nezjedná se náprava systému pro zfunkční tohoto justičního systému, mašinérie, tak ta justice pojede pořád dál v zaběhaných kolejích. No, my se budeme obracet nejenom na nejvyšší státní zástupkyni a na ministryni spravedlnosti. My se teď po uzavření toho cyklu těch rozsudků ústavní soud, nejvyšší soud, vrchní soud, krajský soud chceme obrátit a už jsme se vlastně obrátili na všechny politiky znovu, kdy to teďka doložíme těma 4 rozhodnutíma, protože vlastně žádný politik, žádná strana nemůže dosáhnout silnějšího mandátu, než máme teďka v rukou my, protože v okamžiku, kdy říkám, toto se tu dělo a bylo to jak kobercový nálet ve všech vodárnách nebo ve většině vodárnách. Někde jsme to ubránili, někde jsme to neubránili, ale pro nápravu prostě vy už tady ta rozhodnutí toho soudu máte. Tak prostě a my vám tady říkáme, udělejte těchto 10 kroků, což je ta petice Voda je život. To je jeden z základních jako pilířů toho, abychom si vydefinovali 10 nějaké kroky, které vedou prostě k té nápravě. A my jsme je vydefinovali, tak my jim chceme doložit, toto jsou fakta, toto jsou rozsudky, toto jsou dopady a tady je cesta ven. A prostě pojďte s tím něco dělat, protože pokud nepůjdete, tak nadační fond prostě bude zveřejňovat ty informace, to už jste trošku na začátku nakousl, že jsme se domluvili na spolupráci s paní Vitáskovou nebo s institutem paní Vitáskové, ohledně vymahatelnosti práva, protože na rovinu já jsem velmi rád, že se do toho ona pustila z tohohle toho pohledu, protože my tu zkušenost reálně máme, že vymahatelnost práva po 17 letech, prosím vás, není vymahatelnost práva. Kolik lidí by vydrželo to, co jsem vydržel já? A já na rovinu, kdybych tušil, kolik to bude stát práce, energie, různých vyhrožování a různých ataků a hlavně, kolik to bude stát financí a času, tak bych do toho nešel, protože bych věděl, že na to v tu chvíli nemám. Je to, že se mi postupně podařilo něco vygenerovat z podnikání, to bylo fajn, ale já jako v dané chvíli jsem, kdybych byl slabší mentálně, ale tam si myslím, že pánové zvolili tu nejhorší variantu mého zastrašování, to jsou gangsterské praktiky, tak to jsem řekl tomuhle tomu prostě ustupovat nebudu, jako jo, protože není kam ustupovat, tady jsme my doma.
A darebáci prostě, ať se seberou a jedou na Kypr, tam si užít nějakých peněz, do té doby, dokud prostě si pro ně někdo nepřijde. Jo? Já se vás zeptám takto, pane Novotný, ještě na závěr. Tento stav už bohužel dospěl do takového stádia, kdy už jaksi nestačí vrátit ten původní stav, ale zkorumpovanost dospěla do takového rozměru a právě proto kvituji s nadšením spojení s Alenou Vitáskovou, že už opravdu tyto vlasti zrádce, a to říkám s plným vědomím toho, jak je tento výraz zprofanovaný, každý si dnes bere vlasti zradu do úst, ale v těchto případech, kdy organizovaná skupina osob místo zájmu města, občanů a státu pracuje v zájmu soukromého zahraničního koncernu, tak lze na to uplatnit termín vlastizrada, tak nestačí pouze navracet ten původní stav, ale měli by tito lidé podle vás být zavíraní do vězení, protože způsobili a zapříčinili obrovskou ztrátu peněz českého státu, výtěžku kapitálu, inkasovaných cen vody do zahraničních rukou, prostě to jsou nenávratné škody. Měly by být ty osoby, které se prokazatelně podílely na organizování tohoto stavu v podstatě mafie kobercového náletu, hnaní ke zodpovědnosti v podobě vězení, podle vás? Bez diskuzí. Prosím vás, bez toho, že začneme věci pojmenovávat a bez toho, že začneme trvat na odpovědnosti lidí, kteří tady vědomně, organizovaně jdou proti zájmu měst, státu a lidí, tady pořádek nikdy nebude. Já jsem na rovinu, já jsem ještě 10 roků dozadu říkal, prosím vás, mě nezajímá, jestli ten člověk je z takové strany a z takové a není třeba nikoho zavírat, ať dostane podmínku, ať mu zakážou podnikat nebo působit ve veřejné sféře a podobně. Ale na rovinu, když vidím lidi ve vedení VAKu Zlín dneska, jak se nám smějou, máme ty rozsudky, jak prostě ti lidi manipulují s těmi starosty, tam vysvětluje předsedající valné hromady nebo představenstva, říká, my jsme vybudovali srdce vodárny, my jsme vybudovali tady nové srdce vodárny a to srdce vodárny okamžitě pronajme soukromému subjektu, kterému my, to znamená, on postavil něco za peníze VAKu a používá to soukromý subjekt, který na tom doluje zisky, tak prostě k tomu fakt jako nemám co dodat. Já si myslím, že ten člověk prostě bude nemocný, nevím, Ale rozhodně si myslím, že evidentně on to říká těm starostům a ti starostové na něho hledí s otevřenou pusou a někteří mu věří, ale někteří už mu ani nevěří. Oni fakt jako někteří, když jsme vyšli ven, říkali, to není normální. A to byli bacha, to byli noví starostové, kteří tam přišli, jo? Kteří říkali, teď to není normální, teď ten fakt to nepoužívá, tak jaké srdce? Jako, jo? A já jsem říkal, no, musíte se jí zeptat pana Březíka. Jako, já o panu Březíkovi já jsem to řekl hned od prvního momentu, kdy přišel. Jak začal, otevřeme společnost informací, musíme jednat jinak. Tož politické keci, které byly jasné, že v okamžiku, kdy se začne ptát, a já jsem se začal ptát a on mi začal odpovídat stylem, toto není otázka předmětu valné hromady, tak jsem věděl, že mám předtím sobě prostě háda, který je připraven za peníze říct cokoliv, jenom proto, aby to fungovalo tak, jak to funguje dál. Jako jo. A to znamená odpověď na vaši otázku, musíme začít pojmenovávat věci pravým jménem, nesmíme se bránit, nesmíme zůstat ovce, která bude čekat, že nás někdo něco vyřeší, musíme si to začít řešit sami, musíme se spojit a musíme trvat na tom, že tady to právo bude fungovat a že ti lidi, kteří jsou za něco odpovědní a prosím vás, ne politicky odpovědní, protože politicky odpovědní, že znamená nic. Já jsem nikde neviděl v trestném zákoně nebo trestném zákoníku definici politická odpovědnost. Prostě normálně lidská, trestní, obchodní a odpovědnost, která bude znamenat, že ti lidi se nám, normálním lidem, si nebudou dělat srandu z toho, že ti lidi to nějak zaplatí, když oni tam 5 korun nepoznají na kubíku, když to je jedno, jo, a podobně. Oni jsou ovce, oni se o to nestarají a podobně. Toto prostě musí skončit. Pokud to neskončí, tak si nezasloužíme nic jiného, než že nám tito lidi vládnou. Měli bychom si klást zásadní otázku, kdo provozuje lépe vodárnu. Zahraniční soukromý koncern nebo český stát, respektive město. Zahraniční koncern provozuje vodárnu s jinými prioritami, dosahují lepších čísel, lepších zisků, ale musíme si právě uvědomit, že je to na úkor stavu vodní infrastruktury, potrubí a čističek. To jsme se tady necelé 2 hodiny snažili naznačit, kterou neopravují. A města musí za ně místo nich lít peníze do
těchto oprav, aby zahraniční koncerny měly o to vyšší zisky. Pozor, oprava není investice, opravy oni dělají. Jo? Oni tohle na to upozorňují lidi. Oprava je výměna žárovky v baráku. V okamžiku, kdy ovšem vám skoroduje potrubí v rámci topení, tak je to investice a to už financujete vy jako vlastník. Jo? To znamená, tady upozorňuji, je to... To nejde úplně tak postavit, jak jste to řekl, že oni provozují hůř nebo líp nebo něco podobného. Oni prostě provozují s jinými prioritami a ty jiné priority znamenají, že v tu chvíli, co mohou, to přesunou prostě na toho vlastníka. Kdežto v okamžiku, kdy to má v rukou městská vodárna, tak ona a města jej mají v rukou, tak ona nedělá to, že něco přesouvá na města a obce. Ona prostě v tu chvíli, když ty peníze vygeneruje, tak ona je vrazí do té infrastruktury, protože ona nepotřebuje, ona nemá povinnost posílat 20, 30, 40% někde do zahraničí. A to je ten úplně největší základ toho, já bych tam nešel do těch diskuzí, jestli někdo víc investuje nebo neinvestuje. Prostě je to postavené na tom, jaké priority mají města jako vlastník a jaké priority má ten soukromník. Protože ten balík peněz, který se od lidí vybere, ten je fakt jenom jeden. A pak je to o těch prioritách, které kdo prosadí. A v okamžiku, kdy jsou tam města, tak prosadí priority zájmu města a lidí. Když je tam soukromník, tak prosadí zájmy a priority koncernu nebo vlastníku koncernu. A ty jsou tak antagonistické, že v tu chvíli, kdy prostě zprivatizujeme vodu, což je krev, to je jak krev pro člověka, tak to je to samé, voda je pro stát, tak v tu chvíli se nesmíme divit, že v dané chvíli ten soukromík si dělá svůj kšeft a říká, chceš infrastrukturu, tak si postav. Tak a ve čtvrtém díle si představíme možnosti, co my jako občané můžeme reálně s tímto stavem dělat, protože jednoznačně vidíme, že boj za záchranu správy české vody, respektive zisků z ní nebo profitu z ní, peněz z ní, má smysl. Vyžaduje to sice obrovské nasazení, obrovské prostředky finanční a hlavně nervy, pevné nervy, protože Radek Novotný to dělal 17 let. Nicméně o síti pomocníků, kterými se může stát každý z nás kdekoliv v České republice a i o dalších možnostech pomoci si budeme povídat v dalším čtvrtém díle letního, už vlastně i skoro podzimního cyklu Pravda o vodě. Radku, já vám moc děkuji za dnešní povídání, mějte se hezky a budu se těšit na další díl. Dobře, děkuji taky a jestli ještě můžu něco dodat, tak pokud chcete se podívat posluchači na nějakou informaci nebo mít informaci, jakou formou se s tou problematikou vlastně vypořádali například v Německu nebo ve Francii, tak máme na YouTube kanálu Pravda o vodě, když si dáte, kliknete na YouTube a dáte Pravda o vodě, tak vám vyjede prostě náš YouTube kanál, kde máme dokument, který se jmenuje Voda vydělává a ne jak korporace bohatnou na vodě. Je to dokument, který vyhrál cenu Immanuele Kanta v Německu o nejlepší dokumentární film a podobně. Prostě není to žádná slátanina lidí, kteří se snaží nějak populisticky lovit voliče. Je to opravdu dobře. A to je s titulkami, že? To je, je to s titulky, ale to vůbec nevadí, protože naopak o to víc jste pozornější a mluví tam ekonomové, mluví tam auditoři, mluví tam starostové, mluví tam starostka nebo místo starostka Paříže, mluví tam starosta Mnichova. Prostě vidíte, že tam lidé prostě z kapitalistického odvětví, že to není žádný, jo, jak někdo tady hlásil, když chcete něco zestátnit, říkám, není nic třeba zestátňovat, stačí, když budeme dodržovat zákony. Jo? A hlavně, když je budou dodržovat ty, kteří za nás jednají. A tady je mimo jiné v tom dokumentu část té cesty, o které jste mluvil, že bude součástí toho dalšího dílu, ukázáno, že ta cesta opravdu k tomu výsledku vede. Určitě ty lidi, protože to, že vám řekneme, je tady problém, že vám ho popíšeme do detailu, že vám řekneme, kde ten problém je, to jako klobouk dolů před tím, že nás posloucháte, protože si myslím, že každý si na hřbetě sami těch problémů nesete dost, ale asi chápete, že ta voda pro nás všechny je strategická. A v okamžiku, kdy to posloucháte, tak si v duchu říkáte, no jo, ale kde je řešení? A my vám ho teda v příštím díle řekneme, ale já doporučuji, podívejte se na ten dokument, protože zjistíte, že nevymýšlíme hovadiny, nebo nějaké prostě nějaké hvězdné války, ale že jdeme cestou, kterou ani jsme to tušili, my jsme ten dokument nevěděli, když jsme podávali první žaloby a začali lidi bantovat, tak že to je cesta, která vede k nápravě. Jo. A
to je hodně důležité a myslím, že o to víc si potom vychutnáte ten další díl. Tak my jsme tento i třetí díl trochu protáhli na necelé 2 hodiny, my to máme tak zhruba 90 minut, ale to nevadí. Já si myslím, že to je důležité, lidé si to můžou poslechnout i na etapy. Konec konců, jako i všechny naše předchozí díly, pokud jste zahlceni informacemi, tak si to můžete i rozdělit. Přidejte si nás také odběr na kanále YouTube Radio SV Studio Tapin Radio. Přidejte si, máte samozřejmě odkazy i na stránkách Svobodného vysílače pod jednotlivými studii. Takže tady Radio SV / Tapin Radio nebo Studio Tapin Radio. Přidejte si nás prosím na svůj odběr v rámci kanálu YouTube, abyste mohli odebírat nejenom tyto pořady a samozřejmě zavítejte i na Pravda o vodě na YouTubeový kanál, kde si také můžete vyslechnout a podívat se na velmi zajímavé a zásadní informace, které se vody týkají. Takže to je všechno. Makroekonom inženýr Radek Novotný, zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, byl hostem u nás na Svobodném vysílači. My se s ním loučíme a loučíme se samozřejmě i s vámi, milí posluchači. Děkujeme vám za přízeň, děkujeme vám také za sdílení našich pořadů na sociální sítě. Prosím, podělte se s ním i mezi vašimi kamarády, přáteli, známými, abychom měli vyšší impresi, vyšší dosah. Je důležité tyto informace šířit dál a dál. Od mikrofonu zdraví Vítek ze Svobodného vysílače, přeji ničím nerušený poslech dalších pořadů a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Hezký večer.